Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte z našeho programu, dnešním hostem je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a já jsem zvědav na další informace, se kterými přicházíš. Tak přeji dobrý večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak v první řadě nám zdražuje Fiala pořád a pořád živobytí, to znamená zvedá daně. Takže vy jste to projednávali ve sněmovně, tak kdyby si mohl o tom popovídat, co nám chtějí zdražit. Já už jsem tady něco v tom mém pořadu nastínil, no nicméně ty máš informace ze sněmovny. No tak v podstatě ta situace je taková, bych řekl na úvod tu zásadní informaci, že vláda celkově zvýší lidem daně o 100 miliard korun. Původně to bylo 73 miliard. Příští rok. Je to příští a po příští rok. To znamená, původně to bylo 73 miliard, dneska, jak tam ještě udělali v rámci toho projednání, jestli měli další změny, tak už je to cirka 100 miliard korun, vyberou z vašich kapes navíc. A čím, co nám chtějí zdražit? No, z toho vlastně vyplývá, že ta složená daňová kvóta bude o 100 miliard vyšší, takže všechno. Všechno. No tak logicky, protože vlastně nic se nezlevní. Sice je tam položka například potraviny, ale to je jenom vlastně zastírací manévr, ale to jsem si všiml, že všichni občané jakoby, řekl bych, velmi rychle pochopili, kde snižují DPH, sice ho dávají do té sazby z 15 na 12%, nicméně to je jenom zastírací manévr, protože ta složená daňová kvota, to znamená všechny základní věci, oni zdvihají DPH a zvyšují daně. Takže ve finále vyberou o 100 miliard víc. Samozřejmě ty 3% na DPH u potravin, to samozřejmě se ztratí v maržích těch prodejců, to nebude mít vůbec na nic vliv. Ale oni hlavně veškerý v podstatě základní potřeby, které byly v 10%, tak se zdvíhají na 12 až 21%. To znamená, jsou to léky například. Jo, aby jsme řekli, ty byly v 10%. No, ty byly už teďka drahý, já to doplácím taky dost. No jasně, a ty byly v 10%, 10% sazba se ruší, že jo? Ano. Jo? A jsou to například kojenecká voda a další prostě i tyhle, ale spoustu je tam prostě položek, je opravy obuvi, všechno prostě cokoliv. Když už nemáte na nový boty, tak prostě i to, když si chcete opravit starý, tak to už vám zdraží taky. Je prostě všechno se zdražuje. Všechno, doslova všechno, vyberou 100 miliard navíc. Jo? Jo, i tam vodné, stočné, pozor, jo, jenom abyste věděli, jo, a další, to znamená vysloveně úplně u základní potřeby, všechno jde z té snížené sazby výš, a samozřejmě, znovu opakuji, nenechte se ošálit informacemi, že u jedné položky se něco snižuje, protože ta složená daňová kvota vyberou dohromady o 100 miliard víc od lidí. A to není za nějaké útraty luxusních aut nebo za nějaké zájezdy, to je za základní potřeby, na tom to mají propočítaný, jo. Jo, takže je to samozřejmě problém a my se tomu snažíme zabránit. Podali jsme k tomu více než 30 pozměňovacích návrhů. Samozřejmě na tu situaci snažíme upozorňovat tím, že dlouho to tam vysvětlujeme, aby to muselo projít zprávami, proto je taky z toho paní Pekarová, premiér Fiala, Rakušan a další nervózní, protože se o tom příliš mluví, díky právě práci opozice, díky naší práci a díky práci obou opozičních stran, že jo. Tak prostě na to upozorňujeme tak hlasitě, že už si to občané všimli. Je to navíc v rozporu s jejich předvolebními sliby těch stran, že všech pět vládních stran slibovalo před volbami veřejně, slibovalo, že nebudou zvyšovat daně. Pozor, i Piráti, i STAN to veřejně slibovali. Já jsem teďka minulý týden jsem ukazoval ten článek přímo na Seznamu, na Novinkách z předvolební kampaně Pirátů a STAN, kde explicitně říkali, že nebudou zvyšovat daně. Prostě je to podvod na voličích a jako nejhorší na tom je, že oni samozřejmě obelhali jejich voliče a kdyby samozřejmě na rovinu řekli, že budou zvyšovat daně a že ten jejich program, který prosazují, je lež, tak oni vůbec ve vládě nejsou, protože by vůbec nedostali ten počet hlasů. Že kdyby, takže to je neskutečný podvod volební tohleto. Je to prostě politický podvod, normálně jsou to normální politický podvodníci. No a teď co s tím? No, tak samozřejmě my svoláváme demonstrace. Mimochodem, kdy bude ta nejbližší vaše demonstrace? No tak ta nejbližší je teďka ve čtvrtek, čtvrtek 21. září v Českých Budějovicích na náměstí Přemysla Otakara II. V 16 hodin. Vystoupím tam i já, samozřejmě Radim Fiala, Ivan David, Jaroslav Foldyna. My jsme samozřejmě podpořili i tu demonstraci, která byla v sobotu na Václavském náměstí, proto tam vystoupil za nás Jaroslav Foldyna. Takže my samozřejmě podporujeme
všechny občany, kteří se staví proti Fialově vládě, chceme tu vládu ukončit. Nicméně samozřejmě oni se drží jak klíšťata, takže tím nejbližším nejdůležitějším bodem budou teďka volby do Evropského parlamentu, které budou v červnu příští rok. A tady samozřejmě bude klíčové, aby SPD získala co nejvíce hlasů, aby opozice získala nadpoloviční většinu europoslanců, teď je 21, a aby samozřejmě vládní koalice, ta pětikoalice získala podpoloviční počet europoslanců. To může způsobit velké pnutí ve vládní koalici, protože za rok poté už jsou volby do sněmovny a samozřejmě se to může rozdrolit a může se to rozpadnout, takže to je teďka ta, to je v podstatě nejbližší příležitost a do té doby musíme pořád vytvářet politický tlak, proto já každý víkend chodím mezi občany, kdo sleduje moje sítě, ví to, každý víkend jsem mezi lidmi, teďka taky o víkendu obědu pár míst a no a samozřejmě snažíme se dělat ty demonstrace, jsme aktivní ve sněmovně, na sociálních sítích, prostě snažíme se makat naplno, abychom občany upozornili a koncentrovali to k těm volbám. V podstatě, už o tom tady hovořil Ivan David, ale řekni to ještě ty radši, já se ptám ještě tebe. Mluvil jsi o těch evropských, nebo voleb do Evropského parlamentu. Jak to bude vypadat eventuálně s kandidáty, kteří by eventuálně mohli být zvoleni, ale nebyli by zvoleni za strany, které jsou rozděleny do těch frakcí? Co by se s takovými europoslanci stalo? Tak to je samozřejmě velký problém. Je to v podstatě propadlý hlas. Protože v Evropském parlamentu to funguje tak, že každý ten europoslanec, pakliže nějaký europoslanec není součástí jedné z těch frakcí, které tam jsou, tak vlastně nemůže vůbec ani nic prosazovat. Vůbec je tam jako ne pátý kolo odvozu, to je 50. kolo odvozu, nebo vlastně... Jako jaké šuvku v plotě? No tak europoslanců je přes 700, tuším, takže to je jako sedmistý kolo odvozu. To znamená, za nás, za vlastenecké strany, za konzervativní strany je v Evropském parlamentu v podstatě pouze jenom jedna jediná frakce. A to je ta frakce, kterou vede vlastně, zjednoduše řečeno, Marine Le Pen. Francouzská samozřejmě, to je náš lídr celé frakce. No a za každou zemi může být v takové frakci v Evropském parlamentu členem jenom jedna strana. To znamená, že v té naší frakci vlastně už od roku 2015 je členem SPD a to znamená, pakliže vlastně kdokoliv jiný vlastně z toho našeho spektra, a to neříkám, protože jsem SPD, ale je to fakt, tak kdyby se tam třeba dostal někdo jiný z našeho spektra, jakože nikdo teda zatím to preferenčně nevypadá tady v České republice ani zdaleka, tak samozřejmě je to úplně propadlý hlas vlastně voličů, protože on tam 5 let bude pobírat více než 200-tisícový plat. A vlastně nemůže dělat vůbec nic, protože bude osamocený jenom europoslanec, který je to úplně propadlý hlas. To znamená, je důležité samozřejmě podporovat strany a hnutí, a teď nemluvím jenom o SPD, možná mají posluchači Svobodného ráda někteří třeba jiné volební preference, třeba ODS nebo TOP 09. Nebo... Jsou všichni ve frakcích. Tak samozřejmě všichni jsou v těch frakcích, to znamená, prosazují tam tu svoji politiku, která sice je v rozporu s tím, co prosazuje SPD, ano, ale teď dávám jenom takovou ucelenou informaci. Takže kdyby třeba na té naší vlastenecké scéně se tady objevil někdo, dám třeba příklad, tady pan Reichl, který řekl, že chce kandidovat jako lídr do Evropského parlamentu, to jsme všichni slyšeli, že to řekl, což mě teda trošku jako překvapilo, protože utíkat do Evropského parlamentu, když česká politika se řeší v poslanecké sněmovně, dobře, jsou tady menší platy, ale utíkat zřejmě za prostě velkými penězi, nebo nevím, já ten důvod nevím, utíkat do Evropského parlamentu, to já považuji jako... To teda, já nevím, já to nebudu komentovat, ale já bych to nikdy neudělal. Já už jsem europoslancem být mohl, kdybych byl lídrem v minulých volbách a neudělal jsem to, přestože je tam větší plat, ale já to nedělám pro peníze jako politiku, já to dělám, protože chci změnit Českou republiku v souladu s programem. Tak já, mě by ani nenapadlo, i příští rok jsou volby do Evropského parlamentu, mě by nenapadlo kandidovat do Evropského parlamentu jako lídr strany. Protože tím bych vlastně obelhal naše voliče, selhal bych, že to je vlastně útěk České republiky se rovná. To znamená, jenom bych to dokončil, takže kdyby se třeba někdo z nějaké nové strany dostal do Evropského parlamentu,
a byl by člen z našeho spektra, tak on stejně se nedostane do té jediné vlastenecké frakce. Takže to nemá vlastně smysl, že tam nemůže být z práce a pět let tam bude jenom pobírat plat a výsledek bude nula. Proto teď je důležité, aby jsme netříštili ty hlasy a koncentrovali to prostě pokud možno samozřejmě k SPD, protože my jsme ve frakci přesně s Marine Le Pen, jsme ve frakci s rakouskými svobodnými, s AFD, s vlámským zájmem prostě myslím, že tam je i Lega, ne? Italská Lega, velká belgická strana s Hertem Wildersem, s dalšími stranami, máme tam Finy, máme tam Estonce, prostě vlastenecký strany, teď jednáme samozřejmě s Orbánem, s Poláky, je tam u nás AFD taky, jo, můžeme mít člena různé věci, různé názory, ale spojuje nás prostě to, že chceme ukončit ten diktát Evropské unie a chceme spolupráci svobodných, suverénních států, i tu migrační politiku, aby si každá země už mohla dělat sama, ten šílený Green Deal, aby jsme nemuseli poslouchat Brusel, ale každá země, aby mohla dělat svoji odpovědnou politiku prostě na ochranu životního prostředí bez diktátu Bruselu. A je potřeba být součástí tyhle tý velký frakce. Už teď jsme byli po volbách třetí nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu. Chceme posílit, aby jsme měli zásadní slovo tam. A je potřeba prostě, aby tam byla silná opozice. Proto je důležitý netříštit si cíly. My máme už léta tyhle ty největší partnery v Evropě, s kterými pracujeme, známe se, posouváme to. Ostatně Ivan David je, myslím, skvělým europoslancem, odvádí velkou práci a doufám, že posílíme. Zeptám se takhle tedy. Je možné, aby člověk, který nebude členem žádné frakce, to znamená, bude to někdo z těch mimo frakčních stran, abych tak řekl, parlamentních evropských, že by v Evropské unii, v tom europarlamentu, mohl prosazovat české zájmy? Není to vůbec možné. A já vám dám příklad z poslanecké sněmovny. Aby to bylo úplně zřejmé. V poslanecké sněmovně je nás 200 poslanců. Co tam prosadí jeden odpadlík, jeden poslanec? Prosadil někdy jeden poslanec nějaký zákon? Prosadil jeden poslanec někdy něco hmatatelného? Ne, vy to všichni vidíme. Nelze to, protože proti vám jsou poslanecké kluby a prostě jestli nemáte 101 hlasů, tak neprosadíte nic. My jsme třeba v minulém volebním období, poté, co právě se ČSSD rozkmostřilo s hnutím ANO, tak aby nepadla vláda, tak samozřejmě hnutí ANO s náma začalo jednat v druhé polovině volebního období. No a díky tomu se prosadili v podstatě 3 zákony SPD, konkrétně třeba 4, ono jich bylo víc, které my jsme pomohli, SPD pomohlo minulém volebním období milionům našich občanů a cítí to dodnes. Díky nám, to byl můj návrh, zrušení daně z nabytí nemovitosti. Ta byla zrušena, to byl můj návrh. To byl návrh SPD přímo, který tam byl už podán ve sněmovně. A hnutí ANO nám s tím pomohlo, protože by nechtěli, aby padla vláda a potřebovali naší podporu. Zrušení superhrubé mzdy? Ano, to jsem celou dobu prosazoval a hlasy ANO, SPD a pak se přidala i ODS, tak se zrušila superhrubá mzda. Ještě, že jsme to udělali a to jsme ani nevěděli, že přijede tahle ta hrůzovláda. Ještě, že jsme nechali více peněz lidem v peněženkách, aby si o nich mohli rozhodovat sami. Jako jo, ještě, že jsme to udělali, protože teď se vemte, kdyby přišlo tohle, tak už by vám peněžence každému zbylo ještě o tisícovku míní nebo ještě o víc. Další návrh SPD, a ten teda ovlivnil milion živnostníků, to jsem prosazoval ve sněmovně od roku 2013, paušální daň pro živnostníky. A konečně se mi to podařilo prosadit v druhé polovině volebního období, kdy opět hnutí ANO mi na to kývlo, protože nechtělo, aby skončili ve vládě, protože my bychom, jo, a hlasovali pro tento můj návrh, takže dneska milion živnostníků má paušální daň díky vlastně návrhu, s kterým asi Okamura a hrozně to zjednodušilo živnostenské podnikání, zlevnilo to živnostenské podnikání. No a v neposledním řadě já tím příklad můžu dát víc, podařilo se nám prosadit zvýšení finančních sankcí za týrání zvířat. Jak například to tehdejší naše poslankyně Monika Jarošová, poslankyně SPD, a prostrčili jsme to sněmovnou. Takže vlastně vidíte, že když je to ten poslanecký klub, a v dobré konstelaci, dokonce i když jsme nebyli nikde ve vládě, ale když se to tam ve vládě se rozhádali a potřebovali udržet vládu, tak Okamura nechtěl pašalíky. Já jsem říkal, my nechceme žádný koryta, já nechci žádný penězovody. Tady máte několik zásadních zákonů SPD, které jsem tu danou chvíli zvážil, že by bylo možné se s ANEM domluvit. Jo? Samozřejmě oni odmítají referendum o vystoupení z EU, takže to nemělo smysl tam dávat. V tu chvíli na to konstelace není. To musíme teďka uspět po příští rově volbách do sněmovny tak, abychom byli skutečně jazyčkem na misce při sestavování vlády a pak to tam dáme, že jo? Pak si to nadiktujeme. Ale teď si vemte, ale vrátím se už zase zpátky k té tvý otázce. Jeden poslanec neprosadí nic ani v europarlamentu, ani ve sněmovně. Je to úplně ztracený hlas. Jen tam pobírá plat, všichni ho platíte z vašich daní a skutek utek. Od začátku je to k ničemu. Takže
je důležitý být součástí v Evropském parlamentu frakce, v poslanecké sněmovně poslaneckého klubu, aby to byla to, aby to byl ten počet těch lidí, s kterýma se pak aby tam byla ta síla, no. Aby tam byla ta síla, i když jsme v opozici, tak protože já mám samozřejmě zkušenosti s tím, tak se dokážu vlomit vlastně, jak vidíte, se dokážeme vlomit profesionálně i do takovýhle problémových situací, které mají ostatní strany. A když něco potřebuje od nás, tak my tam prostřičíme hnedka náš program. A co se týče toho europarlamentu, zpátky, když tomu přijdu, to znamená, dám hypotetický příklad, kdyby třeba uspěla nějaká nová strana na té vlastenecké scéně nebo na konzervativní scéně, tak stejně je to v podstatě propadlý hlas na 5 let, protože ten člověk nebude žán, bude třeba jeden europoslanec, ale nic se prosadí. Podívejte se na Svobodný tenkrát. Jako jo, já si myslím, že pan Mach je kvalitní člověk, bývalý europoslanec, a myslím, že jako je, i jako ekonom je dobrý a prostě myslím, že má ty názory jakoby velmi v podstatě podobné nám, až bych řekl stejné v mnoha věcech, nebo v pohledu na Evropskou unii a na tu ekonomiku úplně totožné, bych řekl. No ale když byl sám jako za Svobodný v europarlamentu, tak jako v podstatě tenkrát, že jo, už dávno ve Svobodných není, to už je ani 10 let zpátky, tak samozřejmě taky to vlastně nešlo, jo, protože bylo samozřejmě. Kvůli tomu se tehdy, jestli se pamatuješ, vzdal mandátu europoslance. No, a ten, jako... To znamená... No, ten tomu přistoupil vlastně překvapivě férově, že jo, to byl bezprecedentní příklad, že protože tenkrát... To je jediný, který ho pamatuju. No, kandidoval do sněmovny, tak aby nedabloval funkce, tak to vzdal předem, ale pak nebyl zvolen, že jo, to znamená, to byl takový jako velmi pozitivní příklad jako tehdejší doby, ano. Jinak, vážení posluchači, příští týden na státní svátek 28. září bude hostem Svobodného rádia právě Jindřich Reichl, který udělal tu skvělou a velkou demonstraci na Václavském náměstí, a mimo jiného se ho budu ptát právě na to, co by chtěl, kdyby se dostal do Evropského parlamentu, co by chtěl z pohledu toho, co vysvětlil Tomio Okamura a Ivan David, který tam má zkušenosti, co by tam chtěl právě dělat. To se ho budu ptát. No, a jdeme zpátky. No a samozřejmě, znova jako říkám, že jako nehledě na cokoliv, jo, já bych prostě jako předseda strany Lídr, mě by nenapadlo nikdy říct, že budou kandidovat do Evropského parlamentu, protože bych tím pádem zradil naše voliče všech těch přisy. Ztratíš v podstatě tady, co říkáš na to? No tak hlavně voliči všichni ví, že Lídr přeci, který utíká do Evropského parlamentu, to je konec. No. Jo, protože politika se dělá v poslanecké sněmovně tady. Jo, jo, takže tohleto, jako, to bylo, tak my říkáš, to máme prostě postavení na SPD. Mimo jiné, co říkáš na paní Nerudovou, neúspěšnou kandidátku na prezidenta, která byla hlavní kandidátkou aspoň institutu, a když se odkopala v těch diskuzích, že už sami aspenáci uznali, že to je neprůchozí, tak radši se otočili rychle na předem odepřísovaného Pavla, no a protačili Pavla. A paní Nerudová teď se chce dostat za STAN do Evropského parlamentu, a teď, co říkáš na ta slova, já jsem si to přečet na mainstreamu, na Novinkách, kde ona prohlásila, že i když bude ve Evropském parlamentu, pardon, neřekla, kdy budu zvolena, když budu v Evropském parlamentu, i když budu v Evropském parlamentu, jsem ochotná přijet do České republiky sestavit vládu. Jak ona by mohla, chápeš to? No, já to chápu, protože jsem jako paní Nerudovou jsem sledoval a opravdu tam má vyšší ambice než schopnosti. Jo, to teda musím říct upřímně, protože, nebo takhle než politické schopnosti, jo. Profesně určitě je to ekonomka, můžeme na to mít různé názory, ale vyšší ambice než politické schopnosti. A řeknu jednoduchý důvod. Jednoduchý důvod. Paní Nerudová ještě nevyhrála ani jedny volby. Přesně tak. A už chce sestavovat vládu? Jako, takže to mi připadalo zvláštní, ale musí si to vyhodnotit voliči. Já jsem to pochopil, jak to myslí, ale jako nesouhlasím s tím a spíš jsem jako trošku pozdvihnul obočí, protože znova říkám, nevyhrála ani jedny volby a už se sestavovat vládu, takže to mi připadlo, že možná je zpětně z toho paní Nerudová nešťastná, že takové věci říká, protože to je samozřejmě směšný úplně. No právě, ona se takhle odkopala v té prezidentské No, vodě. To je samozřejmě směšný. A ještě jestli můžu ještě jedno slovo,
Jako ještě k tomu kandidatu toho Evropského parlamentu, podívejte se, já když vidím na Ivanovi Davidovi, jak časově je náročný poctivě chodit do toho Europarlamentu, jo. To znamená, ten člověk je v podstatě permanentně mimo Českou republiku, jo. A ten takový člověk je v podstatě permanentně mimo Českou republiku, ten europoslanec. A nebo to tam bude muset úplně flákat, jo. A takže v podstatě není možné, aby předseda strany byl europoslancem. Takže pakliže vznikají nějaké nové subjekty, já nebudu konkrétní, ale myslím, že je to jasné, pakliže vznikl nějaký nový subjekt, třeba před rokem, a hned ten předseda říká, že chce kandidovat do Europarlamentu, to znamená, že je to konec té strany v podstatě. To skutečně vzbuzuje dojem a jako teď klidně můžete se mnou nesouhlasit, ale vždycky se mnou může nesouhlasit, že ta strana pak účelově vznikla jenom proto, aby někoho dostala do Europarlamentu, protože každý ví, že reálná politika se dělá ve sněmovně. A jako spoustu lidí ví, nebo ten, kdo se zajímá politiku, že v okamžiku, že jste europoslancem, tak nemůžete se věnovat práci v České republice. Prostě to nejde. Jo? Taková strana, já kdybych byl v europarlamentu, kdyby Andrej Babiš byl v europarlamentu, kdyby Petr Fiala byl v europarlamentu, kdyby paní Pekarová byla v europarlamentu, a to jsou lidi, kteří mě nesouhlasím, tak si jim ty strany rozpadnou. Protože to nemá kdo řídit. Jak vy musíte být ve sněmovně, tady je to od rána do večera, vy musíte být na těch jednání stranických, jo, protože jsou to, máme tisíce členů, v našem případě je nás přes 10 tisíc. To znamená, skutečně to pak vzbuzuje důvodné podezření, že taková jako rychle vzniklá strana, která hned chce ten lídr, nebo ten, co jí založil kandidát do europarlamentu, že to je čistě účelová věc, jak se dostat do europarlamentu a vůbec se nevěnovat práci pro české občany v České republice. Je to prostě, no tak oni ti lidi budou říkat něco jiného, ale z praxe je to jasný přeci. Teď já vidím Ivana Davida, jak je tam vařený, pečený v tom europarlamentu, aby ta jeho práce byla vidět. Nelze prostě odtamtud odjet. A nebo ta účast v tom europarlamentu bude 10% prostě, a to je zase podvod, že na voliče. Můžu to potvrdit z vlastní zkušenosti. No. Protože dostat Ivana Davida k nám do rádia je ohromně problematické, protože mi lidi taky píšou, proč je tady tak málo. No, protože já mu volám kolikrát, ale nemá čas, není tady. No. Takže jedině, když se mu někde vyskytne čas, no tak je tady u nás rádiu. No, byť Ivan David, pan doktor David je členem i předsednictva SPD a my ho vlastně taky tam vidíme jednou možná za tři předsednictva, protože on opravdu reálně je v tom Štrasburku a Bruselu a my, protože jako klademe dost vysoký nároky na ty naše poslance, nebo já kladu určitě vysoký nároky, tak Ivan David pracuje opravdu perfektně a ty jeho výstupy, pořád dělá výstupy nějaký, že jo, pořád píše něco, videa dělá, pracuje na sítích, aby informoval co nejvíc lidí, ale proto, abyste mohli ale relevantně a odborně informovat, tak taky musíte ty informace nasát, že jo? A on je nemá kde jinde nasát, logicky v Bruselu a v Štrasburku na těch interních, na těch plenárních zasedáních nebo na těch prostě výborech a takhle. Takže já jako znova říkám, že pakliže někdo založí novou stranu a hned se kandidovat do europarlamentu, tak z mýho pohledu to utěk. A je to čiší z toho dost velká účelovost a nezlobte se na mě, je to tak, protože práci europarlamentu nelze skloubit s činností pro občany v České republice a notabene, když tam ten člověk bude ještě jako sám kul v plotě, takže to je prostě můj názor na to a já bych to nikdy neudělal, jako protože pakliže chci měnit Českou republiku, pakliže chci bojovat za občany České republiky, tak to místo je sněmovna. Jo. Tak další věc, na kterou... Jako to prioritní místo, že jo, logicky. A jasně. Na kterou bych se chtěl zeptat, tam jo. Jsou novináři, jsou i někteří lidé, aktivisti, kteří se hlásí k vlastenecké scéně, kteří přijali rétoriku, nevím koho, že v podstatě SPD neusiluje o to být ve vládě, že jim vyhovuje být v opozici, protože nemají žádnou vládní odpovědnost. Tehdy já jsem dostal několik mailů, odpovídám, Tomio Okamura opakovaně u mě v rádiu říká, že mají zájem. Proto znova pro tyhle ty, takový ty pochybovače. Tomio, má SPD zájem o to uspět natolik, aby se dostalo do vlády a spolu rozhodovalo a neslo odpovědnost? Tak samozřejmě, já už jsem to říkal stokrát i v médiích, ale prostě to jsou zase zlý pomluvy a nejhorší je, že ty pomluvy nejsou od jakoby
exponentů Fialovy vládní pětikoalice. To jsou pomluvy právě spíše z toho našeho spektra. Jo? Z takzvaných vlastenců. Jo, a je to z toho důvodu, že oni chtějí oslabit SPD. A když prostě nezafungovaly všechny možné pomluvy vůči Okamurové SPD a nefunguje to, máme pořád stabilní voliče a moc vám děkuju za důvěru, jo, neměníme program, pracujeme, snažíme se co nejvíc pracovat, tak prostě tak teď nejnovější pomluva je, že SPD nechce být ve vládě. Ale přeci každá strana chce být ve vládě. Teď to je přeci princip toho, proč přeci politická strana existuje, že chceme být ve vládě. To je přeci přímo princip fungování politiky. A vůbec povinnost vůči voličům. Ale to taky, ale přeci to je přeci úplně princip. Já vůbec nechápu, jak s takovým nápadem nebo s takovými nálepkami může někdo přijít. Tomu se nikdo nemůže ani uvěřit, ale opakovaná lež se stává pravdou, že jak víme. Tak jak to české přísloví. To znamená, přeci každá strana, včetně mě, přeci cílem každé strany je být ve vládě. Protože víme, že jenom když budeme ve vládě, tak můžeme co nejvíce splnit náš volební program. To je přeci legitimní cíl každé vlády, každé strany, včetně SPD. Jinak by nám přeci nikdo nezvolil a nikdo by nám nevěřil. Takže naším cílem, a říkám to stokrát, a jiný cíl ani nemůže být, tak je prostě být ve vládě a být součástí příští vlády a posunout dál, vyměnit Fialovu vládu. A podle mého názoru by bylo nejlepší předčasné volby a rychle předčasné volby, a aby lidé rozdali nové politické karty. K tomu ale samozřejmě teďka nehrajou čísla ve sněmovně, protože oni mají většinu, ale právě proto jsem hovořil o těch důležitosti těch voleb do Evropského parlamentu, které by mohly tu vládní koalici rozdrolit, že by se lekli před volbami do sněmovny, že nebudou mít většinu, a to samozřejmě ta sněmovna je pro ně klíčová. Stejně tak, když teda navážu na svou předešlou odpověď, pro každou politickou stranu v České republice, která to myslí nějak vážně, ať ze zjištěných nebo nezjištěných důvodů, tak jsou klíčové volby do sněmovny. A pakliže někdo založí stranu a nějaký předseda říká, že jde hned kandidovat do Evropského parlamentu, já neznám stranu, která by to myslela vážně, a předseda řekl toto. To prostě není možné, protože každý ví, že ta reálná politika, kde můžete měnit něco, je pouze v poslanecké sněmovně. Jako jo, v okamžiku, že by SPD bylo součástí vlády a chceme, a byla ta situace, a nastolili jsme vlastně formát, jako mají Poláci, jo, jako polská vláda, maďarská vláda, no tak samozřejmě pak vlastně vidíte, že taková vláda má mnohem větší odezvu v Bruselu než nějaký europoslanec. Takže opět to potvrzuje moje slova. Sice polské právo a spravedlnost, polská vládnoucí strana PIS, má desítky europoslanců, no, tak logicky Polsko má 40 milionů obyvatel a oni mají polovinu hlasů, že jo. Orbán má taky spoustu europoslanců, že tam mají 50%, sice malá země, ale mají prostě třeba, já nevím, můžou mít třeba 10-12 europoslanců, to tak přepočtu by vycházelo 10. Ale o těch europoslancích vůbec neslyšíte, o těch europoslanců. Slyšíte o polské vládě a maďarské vládě, která jenom říká už svým europoslancům, se dohodujou, hlasujte takhle. To zase znova říkám, že pakliže někdo říká, že založí stranu a říká, budu kandidovat do parlamentu, tak na to snad nemůže nikdo skočit, na tohleto. To přeci je jasná účelovost. Nezlobte se na mě, a možná se na mě někteří budete zlobit, ale nejsem v politice jeden den nebo dva dny. Nejsem tak dlouho jako pan premiér Fiala nebo prostě mnozí další, pan Benda nebo paní Pekarová, takhle, ty jsou mnohem víc v politice než já. Já jsem vlastně SPD nejmladší stranou v parlamentu. Takhle, ale paní Pekarová osobně tam moc dlouho taky není. No, je v politice velmi dlouho, protože předtím byla v Radě Prahy 8, jako jo, takhle, ona je v placené politice už delší dobu, jo. Jo, byla na úrovni Prahy třeba, jo, jako a takhle, takže já jsem nikdy nebyl, my jsme úplně noví, jako z tohoto pohledu. Jo, vlastně já jsem dobrán, že nebyla v té nejvyšší politickém patře. No, tam je od roku 2013, 13, jo, ale chtěl jsem říct, ale už předtím se tam pohybovala, protože TOP 09 byla od roku 2010 do roku 2013 ve vládě, jo, tam byl pan Kalousek, takže je tam mnohem déle v těch placených pozicích, ale na paní Pekarovou, myslím, všichni máme názor, ale znova říkám, že my chceme být ve vládě a myslím, že jsme naší profesionalitu a vládní schopnosti právě prokázali, a už jsem o tom hovořil v předešlé odpovědi, kdy hned jak se Skulinka našla,
kdy to zaskřípalo hnutí ANO, ČSSD a s komunistama. Já jsem nečekal, okamžitě jsem se do té situace vlomil a prosadili jsme konkrétní pozitivní věci, ušetřili jsme spoustu peněz milionům českým občanům jenom na ty, že se prosadili moje návrhy zrušení daně z nabytí nemovitosti, paušální daň pro živnostníky zavedení, že jo, zrušení superhrubé mzdy, dobře to chtělo i ANO i ODS, ale všichni tři jsme se na to domluvili, našima hlasama to prošlo, přestože jsme spolu neměli nic společného vůbec. Takže pak to zvýšení těch trestů za týrání zvířat, že my v SPD máme hodně rádi zvířata všichni, jo, a což ostatní strany moc na to nekladou důraz, že jo. A tak dále, bylo toho víc, to znamená, my chceme být součástí vlády, oni tu pomluvu budou dokola opakovat, protože nic na SPD nemají, už nemají co vymyslet, proto zase budou říkat, oni vlastně nechtějí být ve vládě, ono je to něco, nějaký business projekt. Jaký business projekt, co já z toho mám? Jako vždyť hospodaření kontroluje úřad pro hospodaření politických stran, to je státní úřad. Vy si nemůžete nechat ani halíř jako z těch stranických peněz, to vůbec nejde. Ostatně před 10 lety mě prošetřila policie, kdy tady lidi, co mě chtěli odstranit, říkali, že jsem vytuneloval Úsvit. No, to se ale furt říká, pojď se to říká. Prošetřila mě policie, dokonce to státní zástupce vrátil ještě jednou po druhé k prošetření. Projeli mi všechny účty, dokonce všechny platby od 10 tisíc korun více, i na mých soukromých i firemních účtech. A zjistili, že jsem nic nevytuneloval, že jsem se neobohatil ani halíř. Takže to jsou pořád takový lži. Takže žádný business projekt nemůže být, jako já mám plat jako každý jiný z 200 poslanců a z 81 senátorů, jo, jako a hejtmanů a další, to je všechno určený prostě tabulkama ze zákona, nemám ani halíř navíc, takže to nemůže být business projekt, protože co bych z toho asi mohl mít jinýho, že jo, jako kromě teda toho, že mi vyhrožují smrtí neustále, teďka zase policie za mnou byla, že jo, další výhruška smrtí, tak jsem podepisoval protokol, už ho identifikovali teda, neustále mi vyhrožují prostě podporovatelé Fialovy vlády smrtí pravidelně, teďka už dalšího, teďka zase už jako hledají, takže to z toho mám, ale to asi není business projekt, že jo, jako takže taková je situace, takže ve vládě chceme být v každém případě a na tyhle ty lži a pomluvy samozřejmě absolutně nedbejte, cílem těchto pomluvačů je pouze oslabit vlasteneckou a konzervativní scénu. A znova říkám, bohužel, a víme to oba dva tady ve studiu, ty největší pomluvy, a je to škoda, jdou právě z té, od těch jako různých malých straniček na vlastenecké a konzervativní scéně, kteří zřejmě nemůžou přenést, že SPD je úspěšnou stranou, a je to škoda, já znova všechny vyzývám, aby se sloučili pod SPD, jako to udělá Trikolora, my jsme uzavřeli memorandum s Trikolorou, kandidovali jsme společně v Brně i s Moravanama, to je taková místní strana na Moravě a tak dále, ale prostě kdo prostě nechce spolupracovat, my jsme každému podali ruku. Ale někdo prostě má ego a nechce spolupracovat. No tak jestli, jako stejně jako mě třeba vyzývají k tomu, aby jsme se spojili s ANEM. Kolikrát jsem říkal ANU Andrej Babišovi, pojďte zatáhnout za jeden pro vás, naposled minulý týden. Pojďme zatáhnout za jeden pro vás, aby jsme co nejrychleji ukončili Fialovu vládu. A Andrej Babiš nechce. No protože prostě jak má ty dotace z EU, tak je mu bližší a v televizi Prima jsme se všichni jsme to přeci viděli. Kdo to viděl na CNN Prima? ANO jedná s ODS. Ale to by měli voliči vědět. Ale já nechci, aby pokračovala Fialová vláda. A já jsem Andreje Babiše opakovaně vyzývám ke spolupráci. Ale on, protože má dotace z Evropské unie, tak prostě není vlastenec, že jo, jako ne, jo, a tak prostě nemá to cítění takový jako SPďáci a naši voliči a prostě potřebuje ty dotace pro firmu. Je to tak, to není jako pomluvaní, že jo, takže jednáme s nimi dál, snažíme se spolupracovat, já prostě hnutí ANO vidím jako jediného možného partnera ve sněmovně, no tak jiná opoziční strana tam není, že jo, takže jako buď je tam pětikoalice, tady paní Pekarová, Rakušan, Fiala, a ne jenom ANO, takže já jsem schopný se dohodnout, chci se dohodnout jako na společném programu po volbách, abychom mohli sestavit vládu. Nikdo jiný tam není a podle preferencí to vypadá, že ani to na nikoho dalšího evidentně nevypadá, protože u ČSSD, že občas mu dají nějaké preference, to se mi fakt nezdá, protože vůbec nejsou vidět. Já si myslím, že nechci jako nikoho podezřívat, ale připadá mi to, že to nejsou jako pravé průzkumy nechme, úplně. Nechme ČSSD, no. Ty jsou mimo parlamentu, zeptám se jinak. Máš pravdu. Teďka se to začalo mlít u Pirátů. No. Já jsem se teprve teďka dočet, jak oni hlasováním
hlasováním nějakým zavázali předsedu Bartoše, aby jednal s Fialou o odvolání ministra spravedlnosti Blažka. Ale podstatné u mě bylo to, že tam napsali, že muselo být víc jak 50% účast na tom hlasování, a protože to bylo 552 lidí, tak to bylo těsně nad 50% hranici. Takže strana, která má 3-4 mandáty a 4 ministerstva pomalu, tak má členskou základnu 1000 lidí. Ano. Takže teďka 500 lidí v republice z 10,5 milionů chce odvolávat ministra spravedlnosti Blažka za to, že se nezávazně sešel s bývalým poradcem bývalého prezidenta Nejedlým, teda prezidenta Zemana. Jak ty se díváš, já to vidím jako bohužel ve sklenici vody, jak ty se díváš na fungování Pirátů? Tak, já jsem poměrně rád, že se na tu otázku ptáš, protože já jsem k tomu dneska dával video, kde se k tomu výborně vyjádřil včera místopředseda SPD Radim Fiala v televizi. A to je, přesně tak to je. Piráti řeší, kdo s kým chodí na pivo. Týdny věnují hlasování tomu, jako kdo s kým chodí na pivo, místo aby začali řešit něco pozitivního, co zlepší životy občanům. To je přeci ten problém, to je ta pointa. Jako, samozřejmě je úplně směšný, jo, ať si myslíme o těch aktérech, co chceme. To tady teďka není důležitý z toho pohledu, co já řeknu. Ale faktem je, že ministr Blažek z ODS domlouval vlastně přes poradce Nejedlého, který taky samozřejmě, protože to byl poradce, oficiální poradce prezidenta Zemana, tak tam byl u toho ten Nejedlý, kancléř Mynář, Miloš Zeman a domlouval vládu. On s nima domlouval vládu i s tím Nejedlým, že jo? Jo, tuto jako, vládu. Tuto vládu. Ano, to a díky ano, tomu se Pirát, díky tomu těmto jednání se stal mimo jiné ministr zahraničí Lipavský se stal ministrem zahraničí, který přitom na to nemá ani kompetenci, ani zkušenost. Takže ten Pavel Blažek, jako z ODS, a to víte, že ODS, já mám názor na ODS jasný, ale teďka jenom popisuju tu zákulisní situaci, kterou jenom připomenu, že to tak bylo. Takže Pavel Blažek, protože měl snad jako jediný z ODSáku pozitivní, nebo měl normální vztah s prezidentem tak, Zemanem, normální vztah, že normálně komunikoval jako člověk s člověkem, když třeba spolu nesouhlasili, tak ten byl určen premiérem Fialou jako vyjednavač vlády u prezidenta Zemana, aby samozřejmě prezident Zeman následně nedělal problémy se jmenováním ministrů. Takže díky, znovu zopakuju, díky Pavlu Blažkovi, jo, a teď nehodnotím o nějak jinak, ale teďka fakta ohledně dojednávání jejich vlády, tuto skutečnost ohledně Fialovy vlády. Takže díky němu Piráti jsou vlastně ve vládě, díky němu mají ministra zahraničí a teď Piráti řeší týdny, místo aby něco konečně Bartoš udělal na ministerstvu pro místní rozvoj, kromě těch sexuálních skandálů, už další sexuální skandál, že tam prostě došlo k sexuálním obtěžování, takže tam nejvyšší pirátský úředník tam musel rezignovat na ministerstvu kvůli sexuálnímu obtěžování. Už je to další kauza potom náměstkovi ministra vnitra a exposlanci Pirátů Kolaříkovi, že jo, ten zase tam vyzýval k sexu ve třech, že jo. Prostě to je... Včetně svý manželky teda. No, jasně, no. Ale takže ty Piráti to... Já to vidím z tohoto pohledu. Prostě do vlády se dostali lidi, kteří vůbec nemají lidskou zkušenost na to, aby byli součástí vlády, aby vůbec vedli ministerstva. Proto jsou ty sexuální skandály tam, protože vlastně lidi, kteří do té doby nic vlastně v podstatě neznamenali, jo, jako tak díky těm funkcím najednou jim stoupil řebínek logicky. A projevuje se to v tom, že vlastně v tom sexuálním obtěžování úřednic, že jo, a úřednic na ministerstvech, že jo. Takže to prostě je fakt, jako jo, takže no a teďka vlastně to, že takhle tady týdny hlasují o tom, zdali pan jako ministr Blažek měl jít na pivo, anebo neměl na pivo s panem Nejedlým, tak to jenom jako dokresluje tuhletu úplně tuhletu situaci. A nehodnotím, co si kdo myslí o panu Nejedlým, co si myslí o panu Blažkovi, ale že vůbec jako místo, aby věnovali veškerou energii prostě tomu, za co jsou placení, jo, jako ale to znamená nějaký práci pro lidi. Kdyby věnovali pozornost tomu,
že jsme jí, a to je moje další otázka, co říkáš na to, že podle oficiálních zpráv Eurostatu je na tom Česká republika z celé Evropské unie naprosto nejhůře, co se týče ekonomiky, ano, obnovování ekonomiky spod COVID, po covidové době. Ano. My jsme na tom nejhůře, nám klesá HDP do červených čísel. Jako jediné zemi v EU. Jako jediné zemi. Ano. A místo toho, aby řešili tohleto, ptám se tě, je vůbec Fialova vláda schopná tu naši zemi z těch červených čísel, z toho zadlužování, z té šílené situace špatné, vůbec schopná vyvést, anebo vůbec nevědí, co mají dělat? No tak musíme dodat B, že to zadlužování způsobila především Fialová vláda sama, takže oni nás to nejsou schopni vyvést, protože to zadlužování monstrózní způsobili oni. No oni to se vymlouvají, že to udělal Babiš za covidu. No pozor. Ale to je jenom část. Přesně. Jo, jako Babiš zadlužoval velice teda. To je pravda. To se zadlužovali ale všechny země. To je, no pozor, u toho Andreje Babiše je to trošku jinak a teď hlavně bych byl nerád, aby zase někdo v tom něco viděl, ale toto jsou fakta, já jenom připomenu a všichni si na ně vzpomeneme. Ty covidové restrikce, které nasadil Andrej Babiš, ty byly chybný velmi. Ano, jo, on to přiznal. Pak to přiznával. Ano, že dal na poradce. No, ale způsobil tak velký. No tak ono v některých zemích takové restrikce nebyly, že jo? Vzpomeňme tenkrát na Švédsko třeba, ano. Že jo, další. To znamená, teď je to pár zpátky, nesmím na to zapomínat. Jsem rád, že už je to za námi. Švédové byly jediný, ale. Tak, no, ale třeba v Japonsku a další super vyspělý zemí i v jiných. Okay. No, ale jako někde to měli mírnější, někde to měli míň. Ale prostě Andrej Babiš se přiklonil k těm tvrdým restrikcím a k těm lockdownům a to způsobilo ty obrovské ekonomické škody. Nevím, jestli se zaznamenali, že teď jedna živnostnice vysoudila 1 000 000 korun na soudu kvůli covidovým restrikcím. Ano, ano, odvolala se tuším k nejvyššímu soudu nebo k nejvyššímu kasačnímu soudu, teď to nemám před sebou. Nejvyšší kasační soud. A nebo je to z minulého týdne, je to zpráva. A teď samozřejmě otázka, jestli to nestrhne jako další živnostníků, protože právě kvůli tomu, že ona obstála a má být dáno odškodnění 1 000 000 korun právě kvůli těm Babišovým restrikcím, že soud uznal, že to bylo špatně, že to bylo chybně nastavený. To znamená, ale teďka jako, já to nechci to, já jenom jako fakta řeknu. Takže skutečně Andrej Babiš způsobil zbytečné zadlužení, zbytečné monstrózní zadlužení, nicméně, jako respektive nastartoval to velký zadlužování, nicméně to, co pak přišlo s Fialovou vládou, no tak to nikdo nečekal, protože to je ještě násobně horší. Ano, jo? Ano, jo, takže ano. Skutečně ostatně my bychom takže s tou Fialovou vládou, ona je vlastně původcem tohleto obrovského problému, protože kdyby nedali přes 100 miliard Ukrajincům, kdyby nekupovali americký stíhačky za 122 miliard. Mimochodem, no. Už 6. stíhačka mi spadla. No, no. Pilot se katapultoval, no. Autopilot je někam 100 km odvez. No. Byla to 6. stíhačka F-35, která letošním rokem 2023 spadla. No a teď asi, jak víte, tak ty stíhačky máme dostat až v roce 2035 za 12 let. Až to zaplatíme. Takže to je úplně fiasko. No 2035, ano, protože oni mají prý objednávky nějaký, jo, ale ono tak opět se domůže. Ne, ale to je tak, jak jsem se dověděl, no. Že my dnes musíme zaplatit příště ceny a pak je teprve dostaneme. No, jasně, no. Takže my platíme, aniž my něco máme. No. A je to úplně šílený. A takže ty peníze ve skutečnosti jsou. Ale Fialová vláda si vybrala Ukrajince a vybrala si prostě to, co naslibovali Američanům před volbama. Jako jo, úplně se zbytečně taky zvedly zbrojní výdaje na 2% HDP, to znamená už jenom letos několik desítek miliard navíc, přestože na to nemáme, jenže oni to slíbili Američanům. To požadovalo na to, tedy Američani, no, ale třeba Němci řekli, že vůbec do roku 35 ani na to zapomenou. No jasně, ale problém je, že ta Fialová pětikoalice to slíbila Američanům před volbama. No a teď na tom Američani samozřejmě trvají. A samozřejmě Američani jsou pak nemilosrdní. Když prostě slíbíte, no tak a neplníte, no tak víte, co se děje po světě, že jo. To znamená, oni nás doslova zaprodali, ta Fialová vláda. Oni nás zaprodali a to samozřejmě je jako, podle mě je to úplně nejhorší vláda, kterou máme v době samostatného Československa, České republiky. Já to tvrdím, že to je nejhorší vláda od roku 1918, včetně protektorátní vlády. I za protektorátní vlády
byli ministři, kteří se snažili, včetně prezidenta Háchy, i když nejsem jeho příznivec, ale snažili se pro Českou republiku vyjednat u Hitlera co nejnižší jako sankce, nejnižší, nejlepší podmínky. Dokonce tam jeden generál byl popravený, protože bojoval za Čechy. Když to tato vláda pro lidi neudělala vůbec nic. No, je to nejhorší vláda od vzniku samostatného Československa v roku 1918. No, je to opravdu jako obrovský problém. A takže tato vláda to není schopná vyřešit. Tato vláda musí skončit, jo. Ale prostě problém je, že prostě voliči rozhodli před necelýma dvouma rokama. Nechali se obelhat ti voliči. Jako mě nejvíc takhle. Voliči SPD se obelhat nenechali. Že jo, my jsme to tušili, nebo takhle my jsme to věděli, já jsem to upozorňoval. Ale slyším to od voličů vládní pětikoalice, hlavně voličů ODS, který samozřejmě jsou strašně naštvaný, protože spousta lidí, hlavně třeba živnostníci další, volili ODS z toho důvodu, že všechny pět stran, včetně ODS, slibovali, že nebudou zvyšovat daně. A oni to, ta ODSka, to hned povla porušila, přestože věděli, že to chtějí udělat. A nemuseli by. Právě proto, že se zaprodali těm Američanům ohledně zbraní, jako do toho ta Ukrajina samozřejmě, jako jo, a to prostě je špatně, takže jenom Ukrajina zbraně už máte dohromady 200 miliard a vůbec by tady deficit nebyl. Vůbec by se nemuseli zvyšovat daně. Vůbec by se nemuseli zvyšovat daně. Mimochodem, těch 200 miliard, na 200 miliard se hodnotí menšinový podíl ČEZu. Jako nákup menšinového podílu ČEZu. Takže já už dlouho říkám, že by se měl zestátnit ČEZ, jo, a aby byl plným vlastníkem. No jo, ale když to zestátní tato vláda, tak to rozhrane ještě víc. Jasně, ale tím pádem by stát, problém je, že Fialová vláda to nechce udělat, ale kdybychom byli ve vládě my, tak já to prostě spočítám. Teď se ten podíl odhaduje, ten menšinový podíl, jsou odborné odhady, že to je cirka za 200 miliard korun. No takže vidíte, že to by mělo stát zpátky během snad 2 let nebo 3 let. Prostě to je úplně jako, by bylo perfektní. A samozřejmě díky tomu, kdybychom byli 100% vlastníky ČEZu, tak samozřejmě stát bude mít pod plnou kontrolou cenovou politiku, distribuci energie a samozřejmě bude moct zastropovat ty ceny, oni by mohli zastropovat i teď samozřejmě, jo, ale Fialova vláda to nechce udělat, ale teď by to bylo pod plnou kontrolou jako ČEZ, to znamená včetně dividend, včetně zastropování cen, všechno, takže a těch 200 miliard by se nám vrátilo okamžitě, ale Fialova vláda si vybral Ukrajince a stíhačky, no tak tady vidíte, co je to za šílenou vládu. Tomio, ono, teď je to ještě horší, protože říká mi to tady nedávno, když tady u mě byl odborník energetický Vladimír Štěpán, protože na příští ten rok... Ten u nás vystupuje pravidelně na naší demonstraci. On vás taky podporuje, to tady řekl. To tady jasně řekl. Ale on tvrdí, že od příštího roku my jsme teďka měli kvůli ty energetické krizi, ano, tak jsme neplatili ty peníze, které se platí těm fotovoltaickým baronům. To se teďka neplatí. Ale od příštího roku ta výjimka skončí a budeme to zase platit. Takže nám se už tak drahá energie ještě prodraží. No, tak to jsou ty poplatky na ty obnovitelné zdroje. Ano, ty jsme teďka neplatili. Ty se sice neplatili, ale budou se platit, ale těm solárním baronům se platí dál. No to jistě, ale to šlo ze státního rozpočtu. Ale nešlo to od nás. Ano, lidí. Přesně. Teď to bude zase od nás lidí. Přesně, tak ona je to kombinace určitá, jestli si dobře pamatuju, ale ten vládní podíl, co jde z našeho rozpočtu, tak ten se jim platil dál. No, ano, ale byly odpuštěny to, co platili poplatky, lidi. Ano. Ale těm solárním baronům šlo ty desítky miliard dál. Jo, já nemluvím o solárním baronům, ale to je z našich rozpočtů taky, že? Já mluvím o lidech, že teď to skončilo a do příštího roku se nám zase zdraží energie. No a je to problém a stejně tak je to u cen pohonných hmot. To tež. Vláda vůbec nemusela zdvíhat tu spotřební daň. Vůbec si zdvíhat to, že zvedat nemusela. Takže znova je to neskutečně stouply ceny benzínu a nafty kvůli Fialově vládě. Logicky se tím pádem prodražuje i nákladní doprava. Logicky tím pádem se zdražuje zboží pro občany, všechny
potravin na všeho. Zboží. Takže ta vláda je, to je opravdu nejškodlivější vláda, která vůbec existuje. Mimochodem, která vůbec existovala. Jo. A hlavně tyhleti, hlavně co se týče nákladní dopravy, oni říkali, zvyhneme spotřební daň, zvýšíme výběr, ale kdeže, velkodopravci pak tankují v okolních zemích, kde je to levnější a vyplatí se jim to. Takže stát vybere míň, než kdyby tu spotřební daň nezvíhal. No, on může vybrat i teoreticky víc, ale neodrazí se to v nějaký vyšší spotřeby a podobně, protože lidi budou mít méně peněz, méně budou utrácet a ten příjem do té pokladny ve finále třeba na DPH bude nižší a tak dále, což vidíme u potravin, že jo? No, protože potraviny lidi masově, u nás máme pokles maloobchodních obratů, máme obrovský pokles, tuším kolem 7%, tím pádem logicky klesají útraty, snižuje se výběr DPH, lidé chodí masově utrácet za potraviny do Polska a Fialová vláda, protože ani tyhle ty základní ekonomické prostě postupy neznají, jsou to úplní diletanti, tak oni si myslí, že když zvýší lidem daně, že zvýší výběr daní. Teď to přeci není pravda. Oni neznají Lafferovu křivku. Přeci v jednom okamžiku dojde to zvýšení daní tak daleko, což je typický problém dneska u nás u maloobchodního prodeje a u potravin, že vlastně lidé už nemají peníze, to znamená útraty klesnou a výběr klesne taky. Jako jo, a to prostě tyhle ty jako ministr stát, no, že ve vládě není ani ekonom, že jo. Ale kdyby nebyl ekonom, já taky nejsem ekonom, ale protože jsem prostě vybudoval prostě poměrně úspěšnou firmu v mezinárodním biznesu, že jo, v cestovním ruchu, tak všechno jsem se naučil, všechno jsem si nastudoval za ty léta, že za těch 20 let. No, tak měl jsem na to 20 let, ale myslím, že občané oči, ale stejně tak na to měl Stanjura, stejně tak na to měl Fiala, stejně tak na to mají, měla to Rakušan, to byly placený ještě ze státního celou dobu, celou dobu všichni, jo, já jsem si aspoň vydělával privátně, že jo, ale prostě, takže s touto vládou je to opravdu jako, je to obrovský problém a jde to opravdu 10-5 a máš pravdu, že jsou to čísla Eurostatu, Evropského statistického úřadu, že Česká republika je jedinou zemí v Evropské unii, které při porovnání růstu či poklesu hrubého domácího produktu z doby před covidem a po covidu jsme jediným, kterým pokleslo HDP. To znamená, je to objektivně nejhorší vláda v Evropě. A máme dokonce podle Eurostatu i největší pokles reálných mest v Evropě. Je to tuším o 7,5%. Takže jsme opět i v tomto nejhorší v Evropě. Je to katastrofa. Nehledě na to, že to je nejméně oblíbený premiér, nejméně oblíbená vláda. Ale dokonce na poslední světě, otázku této první hodiny. Ano. Tomio, je jasné, že Piráti a Topka hlavně, protože těm se jedná o bítí a nebítí v příštích volbách, chtějí prosadit do příštích voleb korespondenční hlasování. A mě by spíš zajímalo, jestli ten zákon o volbách je ústavním zákonem, anebo jestli to není ústavním zákonem. Podle mě není. Takže... podle mě ten zákon o korespondenčních volbách není ústavní zákon. Takže si to prohlasují, kdykoliv chtějí. Jo, a já jsem o tom plně přesvědčen, že to tak je. Jako jo, právě proto... jsem si nebyl právě jistý, já jsem myslel, že volební zákon je zákon ústavní. Právě proto oni vlastně to chtějí protlačit na sílu. No, no. A nejednají s hnutím ANO to. Protože oni by ve sněmovně nemají ústavní většinu. No právě, no. Jako oni by k tomu potřebovali buď SPD potřebujou, anebo hnutí ANO. Na to jsem myslel, jestli jo. To není ústavní zákon, tak to protlačí. Právě proto to není ústavní zákon. Mm-hmm. Jo, jako, a my se na to jako chystáme. Kuloárně jsem se dozvěděl, že chtějí, aby to prošlo prvním čtením do konce roku, protože na to tlačí právě především TOP 09, Piráti, ano. STAN a Lidovci, jo. ODSka ta teď neví, jo, protože mají tam v poměru k těmto stranám, mají v zahraničí o něco méně voličů, tak teďka... A navíc oni mají nejvíc z vlastních preferencí ODSka. No, celé no tak teďka kalkuluju, aby jim to ještě nepohoršilo vůči těm pětikoaličním partnerům, o nic jiným jako nejde. Ale nestaví se proti. Takže samozřejmě to bude teda zásadní problém, protože už teďka ovládli Českou televizi, Český rozhlas úplně definitivně na základě toho změny toho mediálního zákona, kterým jsem se snažil bránit, ale ANO nám nepomohlo, což jako je, jsem to pak Andrej Babišovi říkal, no tak jako je to strašný, protože jako teď oni se tam navolí prostě jako radní, jaký chtějí a prostě i v Senátu, kde má koalice většinu, přitom ten Senát má tak nízkou volební účast, že vůbec nereprezentuje prostě občany, že jo. Nějakým prostě reprezentativním způsobem jako sněmovna. A no a teďka samozřejmě zbývá ještě, takže už veřejnoprávní média ovládli,
No a teď jim zbývá ještě to poslední, jo, Ukrajince už tady vzali, plánují jim, že jo, co nejrychleji dát občanství, prodloužili, aby je potom volili. Dávky o rok zase. Teďka je šílený, to máme ve sněmovně ten návrh, ještě se o něm nehlasovalo, my jsme zásadně proti, že chtějí ten speciální režim pro pobyt Ukrajinců v České republice prodloužit až do roku 2025. Je to opravdu úplně šílený, chtějí to až do března 2025. Ale to, aby tady Ukrajinci měli zadarmo zdravotnictví a školství, zadarmo přístup k sociálním službám, zadarmo, samozřejmě, aby, že nemusí mít pracovní povolení, všechno zadarmo, tak to teď Fialova vládní pětikoalice navrhuje, aby měli Ukrajinci až do března 2020, přestože Česká republika nemá peníze, protože oni je tady potřebují všechny udržet a pak jim dát občanství. Ale skončilo tohleto už třeba v Polsku. Poláci to už zarazili, no, jasně. Tyhle ty výhody. No a po těch arrogantních výrokcích Zelenského, co předvol v OSN, tak já myslím, že Poláci taky teďka, protože oni mají před volbama Poláci, že jo? Jo, takže budou teďka, já si myslím, že taky teďka si přemýšlej, protože to se jim Polákům nebude líbit určitě. No, voličům taky ne. Já jsem viděl demonstrace, že nechtějí Banderistán, jo? No, jasně. Ty Poláci ty výhody, nejvyšší výhody těm ukrajinským běžencům platí do konce letošního roku, no, a příští roku už jim to neplatí. Jo? No, a naši to právě prodloužili rok. Protože problém je, že samozřejmě řada těch Ukrajinců bude mít příští volební období nárok na občanství. Jo, když si o to požeskují. Tak a Fiala vládní pětikoalice, protože jim klesly preference, tak opravdu prosazují neskutečně zrůdný plán, že chtějí si pojistit statisíce, pojistit vládu, aby zůstali u moci statisíci novými voliči z Ukrajiny, ale oni, ta vláda, to je tak bezskrupulózní prostě vláda, protože oni zničí radši Českou republiku, zvýší tady kriminalitu, je tady velký už pnutí ve společnosti kvůli Ukrajincům. Já neříkám, že všichni jsou špatní, ale prostě je to problém, když najednou sem vezmete 100 tisíce cizinců, že jo, který potom, který samozřejmě všechno mají zadarmo a český občany nemají potom peníze. Že jo, jako to znamená, to je prostě problém. Jo, já jsem to upozorňoval od začátku. No, ale oni za každou cenu je tady chtějí udržet, aby měli nový voliče, je to zrůdný plán. A je to další důvod k tomu, vážení posluchači, abychom nepustili tu Fialovu vládu po příští volbách k vládě. To je konec, to už je definitivní konec, protože tady bude 100 tisíce prostě cizinců, jim prostě nasází český občanství a z toho se prostě nevyhrabeme ani, hrozně už teď se zhoršuje kriminalita, přibývá prostě trestných činů, prostě samozřejmě těch migrantů, úplně prostě diametrálně. A to jsme se ještě Tomio nezmínili, o migraci těch muslimských a afrických migrantů, která ta migrace do té západní Evropy je větší, nežli byla v roce 2015, ale nechal bych si to po přestávce. Určitě. Tak jo. Téma. Jenom a těším se na vaše dotazy taky po přestávce. Pište dotazy na telefonní číslo 731 720 756, do studia Beta na Tomio Okamuru, ještě máme 3 minutky. Aha. Tak jenom ti řeknu, Tomio, co jsem dostal informaci ze Slovanska a budu se o tom bavit, myslím, že v úterý s panem Peterem Marčekem. Na Slovensku tato vláda, končící vláda, protože tam mají 30. září volby, tak ta tam nacpala strašnou spoustu migrantů, takže to dokonce tam na východě Slovenska migrantů, ne ukrajinských, ale těchto ekonomických migrantů z těch jiných zemí, povětšinou jsou to Pakistánci, Bangladešani a Eritrejci, že normálně, jak mi bylo řečeno, přepadávají lidi, vykrádají jim všechno, co v tom baráku mají, a policie na to nestačí. A to nám, to říkal ten zdroj, který mi to řekl, to je ověřený, tak říkal, toto přijde k vám. Je to bohužel tak, ta migrace, já jsem to upozorňoval, vzpomeňte, že SPD, nebo já konkrétně, jsem byl jediný vlastně politik, který na to už před 10 lety upozorňoval. Od té doby mě se mě snažili onálepkovat, že jsem nějaký rasista, xenofob nebo bůh ví co ještě. No přitom vůbec tak, jako jsou zase takový nesmysly, že jo, a teď došlo zase na moje slova. Ale prostě na druhou stranu máme konzistentní názory, že jo. Jo, to znamená, a vždycky se pak ukáže, že to tak bohužel je i s tou Evropskou unii. Ale takže bohužel je to velký problém, jo. A jediným řešením je, abychom skutečně si chránili vlastní hranice za prvé. A za druhé,
My prostě musíme mít vlastní migrační a azylovou politiku. Dneska se to nakazuje, to jsou přímo nařízení Evropské unie, my se tomu nemáme jak bránit. Nařízení Evropské unie, i ten migrační pakt EU, ten nový migrační pakt EU, který odsouhlasila Fialova vláda, tak to je katastrofa pro nás, protože tam kvota 30 tisíc na přijímání afrických a ročně. Ano, 30 ročně na přijímání afrických a muslimských migrantů. To je katastrofa. Ty 30 tisíc má třeba Třinec město, abyste si to třeba porovnali, kde je hokejový mistr, že jo? To není žádný malý, úplně malinký městě, že má nějaká vesnice. A necháme si to, Tomio, po ty přestávce. Určitě. To je důležitý téma. No, a určitě. No. Máme tady už hodně otázek, no, takže děkuju. Si dáme teďka 10 minut přestávku, pustíme si hymnu SPD ano. A potom další písničky. A ve čtvrt na 10 se budeme těšit s Tomiem na naslyšenou zase. Děkuju, těším se. Je po přestávce. Já tady jenom vypnu muziku. A máme tady ještě jednou zdravím Tomia Okamuru. Ještě jednou dobrý večer. Hezký večer vám posluchačům, nebo tobě i posluchačům. A teď, ježiš, tady máme spoustu otázek, tak bych prosil stručný odpověď. No jasně, dobře. Ano. Tak jdeme na první. Dobrý večer. Proč SPD nehlasovala pro zákaz jízd kamionů? Pomohla by tím spoustě kamionákům dostávat se včas domů. Díky, Straka. Zákaz jíst kamionů, tak to teďka si na to nepamatuju, se přiznám. To je asi ten zákaz jíst kamionů o víkendech. No tak to myslím platí, ale teda je pravda, že já na ten dotaz to teď vůbec z hlavy nevím, já dokonce ani nevím, že se o tom teďka nějak hlasovalo, to mi teda uniklo, že hlasování je tam strašně moc. Ale to se teda musím zeptat, jak to teda je, já vím, že tam bylo nějaký zákaz předjíždění, ale to už bylo minulým volebním období. To je na těch vybraných dálnicích. Jo, že se hlasovalo, jestli umožnit předjíždění nebo neumožnit a pak se nakonec, tuším, udělala nějaká varianta mezi. Ano, že, na některých, na některých ne. Ale teda teď nevím ani, to, na to dokážu odpovědět, protože já vlastně nevím ani, jestli... Tam se jednalo o to, že oni se mělo zakázat, jako to je v některých státech Evropy, naprostá jízda, jako zákaz jízdu od pátku, odpoledne, až do neděle. A s tím, že u nás je to jenom neděli, nebo, to, je tak, ano, nebo takhle no. Nějak, já teďka tu problematiku nevím, já upřímně. Ale zase na druhou stranu, jsem dostal tady tehdy od kamionáků, že to je nesmysl zase, že oni by zůstali viset někde a museli čekat, že takhle chtějí jít z domu. Zkrátka, to je, ale to je určitě taky pravda, že když jdou někde z dálky a jestli je to závislí na nějakých jiných, ještě takže na každém bude, zemi, tak, nějaký odpočívadla. Takže oni by se nedostali domů, takže nevíme tam. Já právě bohužel omlouvám se, tady to neznám detailně. No. Zdravím všechny. Ráda bych se zeptala pana Okamory. Jako ex-předseda sněmovny sleduje počínání postižené poslankyně Pekarové. Dle jejich slov si vzala předsevzetí a primární cíl snížit výdaje poslanecké sněmovny a nedávné informace byly, že snížila v uvozovkách výdaje z 50 milionů korun na 150 milionů korun. Jak si asi vede k dnešnímu dní? Děkuji za odpověď, Marie z Olomouce. Tak já to číslo před sebou nemám, nicméně pravdou je, že paní Pekarová si sama ostentativně užívá luxusu. Protože když třeba já jsem byl místopředsedou sněmovny, tak jsem jako jediný řekl, že odmítám jezdit BMW sedmičkové řady, to jsou to za 3 až 4 miliony korun. A jsou ty největší, nejluxusnější BMW s koženými sedačkami a všechno ještě v prodloužené verzi. A já jsem prostě jezdil Škodovkou dál. Já vím, jo, jako, ano, to je pravda. A paní Pekarová Adamová, ta si prostě plnými doušky užívá luxusu, na který si v soukromém životě nikdy nebyla schopná vydělat. A protože, jak víme, tak byla prodejkyní tož mobilních telefonů v T-Mobile. A neúspěšná. Aha, no, jako tak v každém případě by si asi nevydělala na takový luxus. Ona si nechává platit z veřejných peněz, z našich daní, z daní občanů se nechává platit i osobního číšníka, jako ve sněmovně, který nosí jídlo na tácu s tím stříbrno-zlatým poklopem. Jo. A to se zhlídla Marie Antoinette. No, takže prostě ona se tam chová jak nějaká královna, ale z veřejných peněz. A prostě její zahraniční cesty
ona cestuje po celém světě vládními letadly a v plném luxusu prostě. A výsledek zahraniční cesty je velmi tristní, protože připomenu, že ona například slibovala léky z Jižní Koreji, byla v Jižní Koreji, a když jsme se ptali teďka, kde ty léky jsou, tak léky nejsou. Slibovala na Tajvanu byla, protože poškodila naše česko-čínské vztahy. A velmi. Přitom s Čínou udržují všechny západní demokratické země, tam jezdí a včetně Británie, Němců a podobně a udrží korektní vztahy. Takže tahle ta vláda škodí, kde může. Ale abych to dořekl, i pro ty zastánce paní Pekarové, jaký byl výsledek její cesty na Tajván a také jiné cesty, ten už tam byl dvakrát, tuším dokonce, pan Vystrčil, předseda Senátu z ODS. Jo, výsledek, pan Vystrčil tenkrát říkal, jestli pamatujete, že dostaneme 5 výrobních linek na roušky. 5 jsme nedostali, dostali jsme 1 a ještě jsme si ji zaplatili. Jako jo. Jaký byl výsledek těchto drahých cest, soukromých cest, z veřejných peněz pana Vystrčila, že dostal sám pro sebe státní vyznamenání Tajvanu. Jo, to byl jediný výsledek. To samé paní Pekarová. Z Tajvanu slibovala investice továrny na čipy. Jak víme, tak tu továrnu na čipy, Němci, kteří udržují přitom korektní vztah s Čínou, jako jo, a tak se Tajvanci rozhodli postavit i v Německu tu továrnu. V Drážďanech a paní Pekarová řekla tehdy, že to je náš úspěch, když ty Drážďany jsou 30 km za hranicema. No, to je šílený, jo. Takže jako... to je mudřes, já jí říkám, že to je největší mudrland. To je úplně nekompetentní člověk. A opět paní Pekarová z jejich cest, drahých cest a drahých výdajů za sněmovnu, jako jo, výsledek jediný byl, že ona dostala sama pro sebe státní vyznamenání Tajvanu. Jo, to znamená, my jsme draze jí platíme drahý milionový cesty prostě, aby si cestovala po světě v luxusu, jezdila si v nejdražších autě, nechala se obsluhovat soukromým číšníkem, ovšem placenýho z veřejných peněz a výsledek je, že sama pro sebe dostane vyznamenání jenom. Jo, Vystrčil se ODS, předseda senátu to samý. Jako to je na okamžitý konec této vlády. Jako to bych tady mohl jmenovat nekonečně věcí. Jo, takhle škodlivou, nekompetentní vládu, která si jen... No a to jenom na závěr řeknu. No, jenom připomínu, že letos si poslanci Fialovy vládní pětikoalice sami sobě zvýšili platy. SPD hlasovalo proti. Oni si ještě letos v únoru o tom hlasovali. Sami sobě si zvýšili platy. Jo, a teďka všechny lidi sdírají z kůže. To je šílený, šílený. Tak, a teď už můžu vzít telefon, dobrý večer, vezmeme si sluchátka. Ano. Vydržte chviličku, abychom vás slyšeli. Tak, dobrý večer. Dobrý večer z Brna. Tak, můžete hovořit. Pane Okamura, je to marný, hodinu tam nadáváte, tačete, zvyšujete hlas, ale to podstatně neříkáte v té sněmovně, že ten Fiala je pan Evropa, 15 roku vedl pan Evropu, a dostal za úkol ten stát zničit. Proč to říkáte? Máte strach? Kdybyste byl například Fico, tak by to okamžitě řekl. Proč máte strach? Můžete mi to říct? Já... Dobře, poslouchejte odpověď rádiu. Upřímně, já jsem nepochopil, jako z čeho jste vydedukoval, že mám strach z toho. No, protože neříkáš, že je pan Evropa, že má zničit stát, ale to tady, teď to tady říkal, že chtějí zničit stát. No tak já samozřejmě asi, jako, že neříkám úsloví, že chtějí zničit Českou republiku. No tak to já myslím, že z těch slov jako vyplývá i z toho, co jsem teďka říkal, že sami sosají plnými doušky, ale občany zdírají z kůže, to je jasné a hovořím o tom mnoha svých vystoupeních na Facebooku, ale i médiích, nevím, proč dedukujete nějaký strach, jako mě vyhrožují smrtí tady pravidelně, mluvil jsem o tom před chvílí, šetří to policie, vždycky pachatele většinou najdou. Já jako z čeho mám strach? Jako vám někdo vyhrožuje smrtí, nebo já nevím, jak to teďka myslíte. Já kdybych měl strach, tak nebudu vůbec politice, protože mi vyhrožují smrtí a permanentně.
Já jenom připomenu, že kvůli vyhrůškám pobodání se mělo přidělenou 24-hodinovou ochranu jako před volbami a po volbách ještě, protože mi vyhrožovali celostátně pobodáním, aby mě lidi prostě odstranili. Tak já nevím, jako připadá vám, že mám strach z něčeho, nebo jako já jako spíš mi připadá, že ten, kdo je, má, je pod permanentníma těma výhruškama, právě protože jako držím program a bojuju za naše voliče, tak kdo by si z vás nechal, jestli se vás může, to jestli byste si nechal vyhrožovat smrtí, aby jo, jako mě, to, že pravidelně tady poslanci, třeba poslanec TOP 09 Kolář z Prahy 6, nebo jeden poslanec KDU ČSL, ofotí můj dům, zveřejňují na sítích, aby tam poštvali prostě lidi, kteří prostě vandali. Který souhlasí přesně s vládní koalicí. Myslíte, že jako mám mít strach? Nebo že... jako, jak to myslíte s tím strachem? Já jako, já nejsem žádný mluvka, jo, jako nejsem nějaký, abych tady prostě plácal nesmysly, jako jo, mě reálně vyhrožují smrtí dlouhodobě, jako jo, bydlí tam i moje rodina a já jako nechápu, z čeho dedukujete, že bych měl mít strach. Jako naopak, já jako díky té podpoře, kterou mám od voličů, toto všechno samozřejmě jsem si zvykl, už jsem si na to zvykl to překonávat a neřešit to nějakým způsobem, nechávám to prostě na té policii a boju dál a chodím mezi lidi, jako jo, každý víkend potkávat se s lidma, já nevím, jako mě to připadá dost neadekvátní, že jako... Pán chtěl slyšet, že máš ve sněmovně říct, že Fiala je dlouhodobý pan Evropan, pan Germarista. Ale teď už jsem to ve sněmovně říkal několikrát a xkrát jsem zveřejňoval tu fotku s tím. Ono by to totiž chtělo, aby ti posluchači, kteří se takhle ptají, aby si občas poslechli záznam České televize ze sněmovny v přímém přenosu. No, ale já už jsem, tam to uslyšej. Já jsem dokonce na Facebooku zveřejňoval tu fotku, jak tam má Fiala s tím poseltem, že byl v té panevropské unii. Teď už jsem to říkal tolikrát, tak jako, ale spíš mi jako spíš. Ne. Jako prosím vám, neříkejte mi, že mám něčeho strach, když mi tady permanentně... Uvědom si jednu věc, prosím tebe. Jsou tady lidi, kteří nadávají na veškerý vlastencest. Jo, nebudu to jmenovat, všichni víme, o koho se jedná. Ten člověk nadává na všechny. Nenadává jenom sám na sebe. No. Dostává prostory u dalšího podobného člověka a tohle ty dotazy, to je ovlivněné tím, co říkají o tyhleti lidi, kteří mají za úkol, a já nevím, jestli z blbosti, anebo jestli z nenávisti, anebo jestli jsou zaplacení, poškozovat SPD a v podstatě poškozovat všechnu alternativu. A to jsou potom výsledkem tyhle ty otázky. No, takže... no ne, tak já odpovídám, odpověděl jsem jako v klidu, nevím, kdo má jaké... Jako... Ale máme tady další telefonát. No, dobrý večer, Pepo. Ano. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého našeho předsedu, pana Tomia, ano, Tomáše. Taky. Dobrý večer. Já ti říkám, Tome, že od začátku zde na rádiu a právě proto to říkám, protože já jsem od roku 2014... Pepo, tohle to říkáte pokaždý, když tady Tomio je. Mám tady asi 27 SMS jako dotazů. Buďte prosím stručný. Dobře, tak já to zkrátím a chci být stručnej. Na video pana minulého z Prahy, jak se jmenuje, jak říkal, že Tomio, jenom loutkou a že to všechno řídí Radim Fiala. Jak se jmenuje? Robejšek nebo ne Robejšek? Nevím, koho máte na mysli. No z té Prahy byl bývalým zastupitelem. Jo, Vašiček. Na Praze. Vašiček. No, Vašiček, ano. No jo, ano, prosím Vašiček. Vás, o tom ani nemluvte, to je nemoc. Aby to Tomio Tomáš vetoval, protože tohle to, co on tam říkal, to já vlastně opravdu... Já co ten člověk dělá. Ale ten to je psychopat, to je nemocný člověk, Pipo. Tak jo, díky moc. No, ale posluchači to nevnímají, tak jako my. Oni potřebují to slyšet, aby se Tomio obhájil, protože tohle bylo nadšení úplně nejnižšího pro mě, jakoby... Vůbec nevím, o co jde, ale... Dobře. Ale... Děkuju moc, držím palce a SPD, prostě věřím, že...
Děkuju moc. Teďka jsem to vypnul omylem, teda se omlouvám. Děkuju moc za to. Já teda upřímně řečeno, mně samozřejmě ti, co se snaží poškodit SPD, těch lidí je samozřejmě na té scéně tolik těch politických prostě oponentů, jsou to příjemníci vládní pětikoalice, jsou to různí neúspěšní politici, kteří to nemůžou přenést prostě přes srdce. A já ty lidi ani neznám, se přiznám nějak blíž, ani je nesleduju. Takže vždycky říkám, prosím, pro ta fakta, jako snažím se všechno komunikovat v médiích, na sociálních sítích, chodím tady třeba i do Svobodného rádia. Takže ty nějaký, já nevím, co vůbec jde, ale pořád budou jako pomluvat dokola, protože ten pan Vašíček, jestli pamatuju dobře, před několik lety neuspěl v rámci SPD, že už ho v SPD Praha nechtěli. Takže so studou odešel, protože členská základna se s ním prostě, oni ho tam už nějak nechtěli, jestli si na to pamatuju dobře, to znamená, a výsledkem je to, že ten člověk, který, jestli si pamatuju dobře, prošel x politickýma stranama, z každé z nějakého důvodu odešel, nebo prostě byl... Naposledy od Pirátů. Aha, no takže... Takže já jako léta jsem toho člověka už ani neviděl, viděl jsem ho na nějakým meetingu nebo nějakým setkání tenkrát, ale to je prostě průvodní jev neúspěšných politiků. Přesně tak. Jako jo. Neříkej politiku. Neúspěšných lidí. Kteří se chtějí dostat do politiky a nemají na to. Kteří se chtějí dostat do politiky, ano. Ale prostě jako nemají jak prostě získat důvěru voličů. Takže opět znovu vám říkám, tito lidé i tento pán zřejmě dál budou pomlouvat SPD, budou špinit mě, protože nic jiného nemají. A když neuspěli v žádné politické straně, tak samozřejmě nezbývá nic jiného, aby špinili a pomlouvali. Je to takový svět, já ten svět znám, já takový nejsem, my v SPD neděláme takovou politiku, my jsme pozitivní strana, my chceme nabídnout a nabízíme pozitivní program pro lidi, abyste se měli líp prostě, abyste měli lepší životy, abyste měli víc bezpečí, peněz, spravedlnosti, aby prostě v České republice byla dobrá atmosféra, to je mým cílem. A to, že někdo tu atmosféru prostě si představuje tak, nějaký neúspěšný člověk, který se snaží v politice, že jenom pomluvá, špiní, to není můj svět. Není to můj svět a já takovou politiku ani dělat nebudu. My jsme pozitivní strana pro lepší Českou republiku a pro lepší budoucnost. A lidi, kteří poslouchají tadyhle ty řeči takových podobných lidí, je jich víc a dokonce si udělali i kanál. Jo, já nevím, jak se teďka to jmenuje, takový to plekotání, tak ti totiž mají jeden jediný úkol. Jedinou parlamentní skutečnou opozici co nejvíce poškodit. A vy všichni, kteří jim necháváte pronikat ty jejich žvásty do mysli, tak si uvědomte jednu věc. Pokud neuspěje SPD v příštích volbách natolik, aby opravdu mohla ovlivňovat státní politiku, tak vy všichni, kteří tohleto posloucháte a věříte tomu, tak to poznáte sami na sobě. No, já jsem chtěl dodat, já jsem pro takovou jako svobodu samozřejmě, každý si poslouchá různé věci, ale chtěl jsem jenom k tomuhle tomu říct, že je to klasická taktika, která už byla po mnoho staletí popsaná, že do týlu, že vlastně dáte záškodníky a kolaboranty, jo, a ti potom vlastně nejdřív se snaží získat důvěru té skupiny, ale oni jsou vlastně nasazení anebo jsou prostě tam z jiného důvodu a nebo s úmyslem, aniž byl nasazen s úmyslem škodit. Pouze škodit. Ano. Je to klasická taktika, která je po staletí popsaná. To znamená, ne se střetnout z očí do očí, čelem, to je chlapský postoj, jo, ale právě dělat tyto záležitosti. To znamená, nesmíme se nechat tímhletím ošálit ani ovlivnit, já s tím mám zkušenosti a ještě jenom jednu větu k tomu telefonátu. Až budete slyšet nějaké pomluvy a uvěříte jim, tak prosím, ať si takový člověk dá práci a podá na mě trestní oznámení. Ať to policie vyšetří, ale jenom upozorňuji.
že v případě, že to bude křivé obvinění, tak ten, kdo byl neprávem osočen, tak má právo obvinit toho druhého potom z křivého obvinění. A, tak, a to je také trestné. Takže jenom, takže na tom upozorňuji. Takže to, jestli mě někdo někde pomlouvá, a to neříkám, že to budu dělat já, jako já se chci věnovat politice a na nikoho žádné oznámení, na žádné občany nikdy podávat nebudu, protože já se chci věnovat jenom pozitivní politice a to, ať si ty lidi uspořádají se svým svědomím. Jo. Já prostě mám lidi rád a chci prostě, aby jsme táhli za jeden pro vás. Jo. Ale jenom chci říct, že i když někdo mě bude pomlouvat a já z nějakého pana Vašíčka vůbec poslouchat nebudu, ani, ne, ani mi to za to nestojí, abych tady poslouchal nějaký jeho žvásty tak, a nějaký nesmysly, tak jestli něco má a nevím, co kde říká, tak ať podá trestní oznámení na mě, ať se to prošetří, jestli jsem něco udělal nebo ne. Já jsem za svůj život nebyl nikdy obviněn, nikdy stíhan, nikdy jsem nebyl za žádný trestní čin odsouzen. Dokonce jsem neměl nikdy ani daňové nedoplatky. Jako jo, to znamená, já jsem nikdy nic nikomu neudělal a evidentně to někomu jako leží v žaludku, protože na Okamuru prostě nic není. Jako jo, to znamená znova zopakuji, dávám všem doporučením ten, kdo byste mi nevěřili, anebo kdo by věřil žvástům nějakých prostě těm pomluvám, si vás každý má právo dát na mě trestní oznámení, ať se to prošetří, jo, ať má dušička klid, teda někoho, ten, kdo mě chce pomluvat a poškozovat, je to jeho svatý právo. No a já pak budu říkat, že se to prošetřilo, jako to bylo s tím Úsvitem a že jsem nic neudělal a samozřejmě se s tím nějak vypořádám. Další telefonát, dobrý večer, pak vemu SMS-ku. Tak, můžeme mluvit, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy, já zdravím hosta, já jsem se původně chtěl ptát něco ohledně těch čipů, ale mě, já to zase už teda po několikáze tady musím zastat Roberta Vašíčka. Protože Robert Vašíček je úspěšný komunální politik. Já se tady nechci bavit o Vašíčkovi, prosím vás. Pan Vašíček tady prostě není. Jestli chcete hovořit o Vašíčkovi, tak rozhovor skončíme. Dobře. Děkuji. Já opravdu se nechci bavit o lidí, kteří tady nejsou. Tak, dvěmu další SMS-ku. Dobrý večer, Vespolek. Je tu spousta nepotřebných neziskovek, které jen parazitují na státní kase. Jaký je mechanismus je zrušit a co s jejich pracovníky? Dále by mě zajímalo, zda jednáte s odbory za účelem generální stávky. Přeji SPD, aby to s Trikolorou a ostatními sympatizanty dala a to by bylo, aby to nebylo zdraví Langmajerovi. Takže to bylo, jak to je s těmi neziskovkami. Vy jste podávali už několikrát návrh na obdobu zákona Fara ve Spojených státech, nebo jak je to u Orbána, v Rusku, v Izraeli, neuspěli jste samozřejmě, tak jak je to s těmi neziskovkami, jak se tady ptají posluchači, jak je zrušit? Tak v podstatě nejlepší je, a použiji slova prezidenta Zemana, ex-prezidenta Zemana, vyhladovět. A to znamená, dneska je ta situace taková, že podle, vzpomínám, jak to teda mimochodem ex-prezident Zeman říkal v televizi před nějakou dobou, že na takzvané politické neziskové organizace dává stát až 11 miliard korun, což je monstrózní částka. A to jsou neziskové organizace typu multikulty, typu propagace genderu, multikulty, migrace a podobně. A takovýhle věci. A samozřejmě tou nejlepší cestou je, aby se jim přestali ze státu vyplácet peníze. A tím ti neziskovky končí. Jenomže to je potřeba změnu systému a to by, změnu vlády. To by muselo být ve vládě SPD. Přesně tak. A jinak já ještě teda k nelibosti Vladimíra Kapala nebudu se bavit o nikom konkrétně. Ale prosím vás, já každému přeju úspěch. Jako jo, ať je někdo úspěšný, neúspěšný, ať si to vyhodnotí voliči. Ale já jsem reagoval na to, na ten předešlý telefonát, jinak já bych tady o nikom nemluvil, mě to za to nestojí vůbec. Já vůbec nesleduju toho pána a ani se o ní nezajímám, ale kdyby tady pán říkal přeci ten předešlý dotaz, že mě někde špiní a pomlouvá a to, já už jsem to zaznamenal opakovaně, tak jenom jsem na to reagoval, že jestli mě někdo špiní a pomlouvá, tak jestli má dojem, že jsem někdy něco udělal, já o ničem nevím.
tak ať na mě dá trestní oznámení, ale v případě toho je křivé obvinění, tak se budu bránit zase já, že jo, ale protože jsem nic neudělal, tak takhle, no a těch lidí, co pomlouvají, podívejte se, ať je někdo, vlastně i paní Pekarová je úspěšná politička, víte? No je, teď je ve sněmovně, je to předsedkyně poslanecké sněmovny, někdo ji tam zvolil. No takže samozřejmě těch úspěšných politiků je Petr Fiala. No sice je špatný premiér, ale zvolili ho tam jako předsedu ODS. A je tam dlouho. A je tam dlouho, že jo. Vít Rakušan to samý. Vyť je, jako vyť je předsedou stanu a byl zvolený do sněmovny, je ministr vnitra. Takže samozřejmě ty lidi úspěšní jsou a přitom jako jim prostě nevěřím ani slovo, takže úspěšný politik se nevylučuje s tím, že je to politický gauner a že je to absolutní křivák. Jenom vám to chci říct, aby nám bylo jasno, ale já nevím, kdo je úspěšný, kdo ne, protože opravdu já jsem komunálního politika, toho pána víceméně o práci jsem jako nezaznamenal, možná dělá nějakou práci, možná ne, ale já to nejsem schopný hodnotit, takže ukončíme to téma v dobrém, já pána nesleduju, jako blíže ho ani neznám, viděl jsem ho párkrát někdy před lety, ale občas se doslechnu, že prostě někdo mě pomlouvá a takových lidí je prostě tisíce, protože dokud bude SPD úspěšnou stranou, která bude mít důvěru vás voličů a budete nám věřit a dokud SPD bude pracovat, plnit prostě program, tak vždycky bude spoustu lidí, kteří nás budou špinit a pomlouvat. Vždycky to tak bude. Není ten, kdo by se líbil všem a jak víte, je to průvodní jev politiky v České republice a já to nějak nepomlouvám, nestěžuju si. Je to prostě realita, no, je to prostě nějaká závist, je to prostě nějaký ego. Spíš se ptejme, proč mi někdo pomlouvá a proč to dělá. Tady máme jiný problém. Tady je jakýsi podplukovník vojenské kontrarozvědky a spolupracovník asi 3 nebo 4, možná i 5, nebo já nevím kolika zpráv STB, který tady veřejně napadá všechny na alternativě, kromě sám sebe. A ten člověk rozsévá mezi lidi nenávist a ty lidi mu věří. A tady jsem dostal asi 3 nebo 4 SMSky, přečtu jednu z nich. A to je jeho práce, prosím vás. Poslouchejte dobře, co mi to je. Dobrý večer. Proč někteří říkají, že SPD je řízená opozice? To jsou jeho slova. Je nebo není? A co spolupráce s globalistou panem Erdičkou? Vysvětlete pomlouvačům. Mějte se fajn, píše Jana, ale znova říkám, jak je pan Erdička? Lobista Erdička. Já na ně nemám ani mobil. No, já vím. Jako já na ně ani nemám mobil. To je... Ale řídí vás pan globalista Erdička, jak slyšíš, jak to říkají a lidi tomu věřej. Já jsem toho člověka viděl na nějaké svatbě jednou. No a je to člověk z ODS, že jo? A já vůbec nechápu, jako, kde na to všichni chodí, jako na takové věci. No, protože jo? To říká ten podplukovník kontrášu. Hlavně to už jsou takový fantasmagorie, jo, protože já to vůbec nechápu, kde na to lidi jako chodí, jako kdyby... Ale že tomu věří. Jako kdyby mě znají lidi třeba jenom z médií přes 20 let. A jako kdyby já měl snad povahu, že by mě někdo měl řídit, nebo že bych se snad nechal někým řídit, to myslím, že je zcela zřejmé. Nechci říct, že jsem neřízený, ale neřízená střela v tom smyslu. To ne, já jdu vždycky za tím naším programem, ale myslím, že je to úplně jasné. Já mám naopak rád, když ty věci řídím pevně a když opravdu neustupujeme z toho našeho programu a prostě jdeme dopředu. Ale znovu říkám, já to je průvodní jev a čím blíž se budou blížit volby, tak to zase bude. Vždycky zase vznikne třeba nějaká strana na naší scéně, který se třeba bude dařit, nebude dařit, když se jí nebude dařit, tak zase budou pomlouvat SPD. Prostě Okamura je hromosvod úplně na všechno, pro úspěšný lidi, pro neúspěšný lidi. Prostě je to téma, prostě jsme známá strana, prostě pracujeme, no tak prostě to tak je, no já si nestěžuju a bylo to tak, bude to tak a dokud budu prostě veřejně činný, tak to tak vždycky bude, vždycky vemte. Proto taky na třeba titulní strany bulváru vždycky dají nějaký známý obličej.
A to neříkám nějak špatně. Prostě někoho tam dají, protože je to známý, tak lidi si o tom rádi popovídají a rádi si časopis prolistují. Nikdo nebude dávat na titulnicnému bulváru neznámýho člověka, protože to jino nekoupí a nikoho to nebude zajímat. No takže tímto způsobem to funguje, takže jsem na to připraven a ještě bude pomluv a zášti a zloby vůči mně, ale zase obrovský množství lidí fandí. Já jim říkám, že obrovský lidí množství fandí, vy na mým Facebooku fotografie, videa, to lidí, kteří vyjadřují podporu našemu programu, je fakt neskutečný množství. Moc vám děkuju všem za tu pozitivní atmosféru. No a tímto směrem já bych rád jako postupoval. Tak teď jsem vzal telefon. Mění Českou k lepšímu. Pán nebo paní to vyplá, tak SMS-ku. No a i méně závisti, aby bylo méně nenávisti, aby jsme se měli rádi, nějak tady spolu vycházeli. Nenávist bude narůstat, Tomio. No, jak se budou blížit volby, bude ta nenávist narůstat. No. A píše o tom tady paní Libuše z Brna. Malé strany vám závidí, že jste se po letech dřiny dostali do sněmovny a jste tam. Zdravím, Libuše z Brna. A proto to tady, ta nevraživost je. No, ty, myslím, že se to dělí asi tak na dva typy, když zase dám příklad Trikolory třeba, anebo to Hnutí Moravané a další. Ty samozřejmě reagovali na naši výzvu, abychom zatáhli na té vlastenecké a konzervativní scéně za jeden pro vás. No a uzavřeli jsme spolu memorandum s Trikolorou například, o společné spolupráci a společném postupu ve volbách pro příští rok. Jsou eurovolby, jsou krajské volby, jsou senátní volby. Takže ti, co samozřejmě jsou rozumní a upozadili svá ega a chtějí pro dobro České republiky táhnout společně za jeden pro vás, například Trikolora, tak samozřejmě bez problémů spolupracujeme. Samozřejmě vždycky v každé společnosti někdo, co říkám, není ten, kdo by se líbil všem, kdo má třeba nějaké jiné ambice. A samozřejmě, když ty ambice nejsou naplněny, však to, vážené dámy a pánové, znáte teďka s úsměvem ze svých osobních životů, když, vážené dámy, jste někoho, jak se to řekne, dostal košem od vás nějaký muž, tak asi se mnoha vám stalo, že vás pak pomlouval, že jo? Protože jste mu dali košem. No opačně, když nějaká žena dala košem muže, tak to bylo to samé. Tak je to vzájemný a tohle je vlastně něco podobného. Takže vlastně to kopíruje prostě běžnou situaci vlastně v běžných našich životech a v té politice to prostě není jiné, ale já si z toho nic nedělám, prostě tak to je, my jdeme dopředu za tím pozitivním programem. A děkuju vám moc ještě jednou za podporu. Tak teď je mu telefonát, dobrý večer. No, tady Chmelík Jaroslav Raspenová. Já jsem chtěl jenom zareagovat prvé prostě na toho, jak tam mluvil, pomlouval SPD, ale to řekl Vrábel posledně v tom na YouTube o tom Hrdličkovi. Aha. To jsem věděl, ale já vím, že o tom já mluvil. Já už jsem to tuhle psal SMS-kou, protože mě to samotného namíchlo a on prostě tam prohlásil, že SPD se paktuje v nějaký restauraci u pana Reichla, že to má jeho paní, tu restauraci, a že to tam právě má i ten, a ten on prostě s Vašíčkem a s tím letím, ale to řekl Vrábel. No tak já bych to se ho teda na to zeptám, to si na to si vemte. No, to by docela by mě to zajímalo taky, protože já fandím SPD, ale tohle to mě úplně vytočilo, jo. Tak já se mám on tam ještě řekl prostě, že SPD se prostě paktuje s mafiánama. Prosím vás. S Hrdličkou a spol. Prosím vás, já na tyhle ty lži a výmysly vůbec nejsem schopný reagovat, protože já tady slyším, já o tom vůbec nevím. Jako já jsem v žádný restauraci nebyl, já vůbec nevím, to tam bylo. Já vám to takhle, to věřím a říkám, já jsem volič SPD. Ne, prostě. Já to chápu, já to jenom dořeknu, já to tady říkám s úsměvem, to je úplně už pod mojí rozlišovací schopnost se vyznám. Ne váš telefonát, ten je v pořádku, děkuju, jo, ale ale tyhle ty prostě nějaký nesmysly, co tady říkají nějaký pánové, o kterých mluvíte, to je pod mojí rozlišovací schopnost. Tak počkej, co jste chtěl ještě? Já takhle,
Já to beru, já tohle to všecko, ale prostě, aby to lidi věděli, prostě, co se mluví o SPD. Já se k tomu nejsem schopný ani vyjádřit, protože to je, to jsou, já vůbec nevím, čemu se mám vyjádřit. Jako já no vůbec jo, nevím, co dělá pan Vašíček, já vůbec nevím, co dělá pan Hrdlička, já nemám ani telefon, já vůbec nevím, čemu se mám vyjádřit, to jsem úplně, jako, ale jo, já se radši věnoval. Bude Tomio tisíckrát říkat, já vůbec nevím, že ty co lidi nezná, už to tady říká 2 roky, že je nezná, protože tohle ten s tím, a bude ale, se to pořád. No tak Vašíček byl chvíli v SPD, že jo, já vůbec nevím, co ten člověk dělá, já a to už několik let. Mě strašně vytačilo, že to řekl Vrábel. Já se ho na to zeptám, pak vám dám vědět. Se ho na to zeptejte. Prosím. A on tam ještě radí Mafialu prostě, že to je podnikatel, že to je taky prostě to. A co že si teda to váží, že si, počkejte, že si teda váží Jardu Foldinu prostě, ale že to je politik, už tam je nejdelší dobu, tak k němu má určitý výhrady taky. Ale bere ho, že to je motorkář prostě a že jezdí s těma motorkářem a s těma dle a to je všechno. Takhle to brzy. Děkuji za seznámení s nějakými komentáři. Taky, a přeju všem posluchačům hezký den. Děkuji. Já jsem úplně teda musím říct, až jako nevím, co vůbec reagovat, protože to bych tady reagoval jako na každou jedna paní povídala. No tak, ale takhle to funguje. No, já jsem až překvapený, prostě to je opravdu úplně, protože to jsou, jenže problém je, že mě se ani nikdo na to nechce zeptat, protože já vím, že na lidi v mém okolí, že to jsou vždycky někde nějaký si někdo něco někde řekne, aby pomluvil a nějakou špínu nebo plynu, já vůbec nevím, co říká, co kde říkal ten nebo onen, já to vůbec nesleduju, já na ty lidi nemám ani číslo. Jo, to ne, ono je to, prosím tebe. Ani jsem s nimi neseděl nikdy v nějaké restauraci tady někde v Praze, já to vůbec nechápu. No to je to pro mě překvapující. To je nějaký vtip tady, že to tady říká nějaký parodie, nebo co? Poslouchej, že to říkal Vrábel, protože když u mě radí... S panem Vrábelem jsem nikdy osobně ani nemluvil, takže já nevím. Když tady u mě byl minulý týden v rádiu, tak dokonce podpořil SPD jako jedinou parlamentní opoziční tak stranu. Tak to je dobře, děkujem. Jo, a najednou slyším tadyhle to, já se ho na to zeptám. A já hlavně vůbec nevím, o co jde, jako to je opravdu jedna paní povídala. No, protože tohle to o tom Hrdličku a o řízený opozici, to... A kdo nás řídí jako tu opozici? Já jsem vůbec nepochopil. Mafiáni, Hrdlička vás řídí, drží ti pistoli si u hlavě nebo tě platí. Já nevím, teď já nemám ani číslo. No. Ale a co týče Radima Fiáše, místo předsedy, ano, je podnikatel. A teď podniká celý život. A podniká v tom, nebo on tu firmu už prodal, teda před 2 rokama mimochodem, ale podnikal v tom, že dělá takzvaný facility management, to znamená, jsou třeba kancelářské budovy, tak tam dělá tu ostrahu jeho firma na té recepci, takový ty, jak tam sedí a dodávají tam toaletní papíry a nějaký mídla takhle na ty toalety a do těch kanceláří. Já vůbec nevím, co na tom špatného. Jako to je úplně normální, má ta firma sídlila v Prostějově a on už to někde před 2 rokama prodal. Takže to je v pořádku, to je jako kdyby mě někdo vytýkal, že jsem podnikatel. No, ano, já jsem vybudoval z nuly jsem vybudoval tady cestovní kancelář, která se stala, ta naše společnost, největším dovozcem japonských turistů do střední Evropy. To je špatný, že jsem dával práci stovkám lidem na hradech, zámcích, průvodcům, autobusovým firmám, číšníkům v restauracích, kam jsme posílali klienty. Teď jsem to mohl, jako, to je přeci v pořádku, ne? Nebo jako mám být jako ostatní, mám být jako politici Fialovy koalice přisátý na státní penězovod a to, že jo, a parazitovat tam, tak to teda fakt ne. Já se tím nezabývám. Já vím, ale já na to jenom jako reaguju a to jsem v podnikání neměl žádnou dotaci ani takovouhle. Tady další SMSka. Dobrý den, pane Kapale. Pan Reichl v pořadu jako host již byl. Jasně říká, že chce pracovat ve skupině právníků, kteří se věnují vyšetřování věcí týkající se covidu. Zdravím pana Okamoru, Honza ze Zlína. Já, pane Honzo, nevím, jestli jakým pořadu myslíte, jestli myslíte, že byl, tady mi sdělujete, že byl
u mě v pořadu, tak samozřejmě, já o tom vím, nebyl tady jednou, byl tady víckrát. A asi si to budu pamatovat, když ty pořady zajišťuju a dělám je, takže a jestli jste myslel na jiném pořadu nějakém, tak to já nevím. No, no a mimochodem určitě lepší, když ten politik má podle mě předpoklady, já to nechci mluvit, už, už vůbec nemluvím o sobě a všeobecně, když jsou předpoklady takové, že jsme se zajistili finančně během našeho soukromého podnikání, jo, přestože jsem neměl nikdy žádnou státní zakázku. Já jsem neměl nikdy žádnou státní zakázku ani. Jo, jo, co Andrej Babiš, ten má mnoho státních zakázek, že jo, jako v Agrofertu, ale já jsem neměl nikdy žádnou ani, takže vždycky jsem přemlouval jenom asijské turisty a propagoval jsem Prahu, jak je hezká, Český Krumlov, aby jezdili sem a nejeli do Itálie a do Španělska. No, takže, takže Japonci měli rádi, že jo, cestovali přes země rádi do té střední Evropy, jo, i čínský turisty jsem spoustu dovezl a dalších a dali jsme práci. A ty už sem nejezdí Číňani. No, teď to zase povolili, ale ten náběh je velmi pomalý, ale to už bych šel teďka do detailu. A je jako dobrý, protože musím říct, že pak to taky takhle vypadá v tom státě, když prostě lidi, co pro něž je nejvyšší plat v životě, plat politika, což není můj případ samozřejmě, tak se podívejte, jaká je tady korupce a úplatky. Podívejte se, jaká je tady korupce a úplatky. Jako lidi, kteří si, podívejte se na paní Pekarovou, jako jak si ale užívá luxusu plnými doušky, protože sama v privátním životě si na takový luxus nikdy nedokázala vydělat. Ale to je prostě, korupce, to je problém. Korupce teďka tady policie prošetřuje ministerstvo, no. Ministerstvo, teda generální štáb. No. Protože 9 lidí tam obviněna z korupce, jsou obviněni za zakázek, to jde taky za Černochovou, za ministerstvo no, obrany. Jasně. Tam je ta korupce a ne na SPD. Ne, tak to my nemůžeme mít žádnou korupci, protože jsme ještě nebyli ve vládě, takže právě, jsme nikdy nerozhodovali žádnou vládní zakázku. Proto si vymýšlej takový no, krávo. Ne, ne, já třeba, když třeba jako ty pomluv je neskutečně, musím říct, jo, no ale to průvodní je jakoby úspěchu nějakýho, jo, a ten úspěch je díky vám, voličům SPD, a jako ten, že jsme teda se jako dostali do sněmovny a teďka ale potřebujeme se dostat do vlády, abychom ten program prostě mohli realizovat, že jo, to je jako důležitý, ale třeba já jsem slyšel, a já vím, že už jdu možná trošku do detailu, jo, třeba Okamura potřebují politice, aby si vydělal na svůj dům. Ne. Tak promiňte, já vlastně jednu jedinou nemovitost, to je můj rodinný dům, to, že jo, kde mám obrovskou hypotéku, to by bylo dobré ještě až do 70 let, to je jen tak mimochodem, jinak ten dům, jako ten pozemek jsem si pořídil v roce 2006, což bylo tuším 7 let před mým vstupem do politiky a projekt je ještě také z doby před politikou, což si můžete dohledat i v médiích, tak to znamená, to jsou takovýhle nesmysly, který prostě zase ty lidi lžou, pomlouvají, osočuju, já už jsem se na to zvyknul, je to takovýhle svět, ale já jsem pevný, mě to v podstatě jedno už a jako kdo co pomlouvá, prostě přištěkají a karavana jede dál, karavana je SPD, přisou tihleti ratlíkové nějaký, který mě špinějí, pomlouvají, vždycky lžou jenom, jo, a utírají se o mě, jako takových lidí ještě bude, je to zoufalý, ale já rád vysvětlím vždycky všechny dotazy a akci hlavně, my máme hlavně pozitivní program jako SPD. A znova, jak jsi říkal, čím více budou blížit volby a čím více Fialova koalice bude zoufalá, tak tím víc začnou i mediální útoky těch Seznam zpráv a dalších vůči mě a vůči SPD, protože oni kdyby nedali fotku mě nebo Babiše, jako do článku nebo do nadpisu nenapsali já nebo Babiš, tak mají dojem, že jim to nikdo nebude číst. Je to tak zoufalý. Jo, oni se potřebují vždycky otřít tyhle ty pisálkové, vždycky se musí otřít o Okamuru, potažmo o Babiše. A to je můj konkurent, ale říkám to, vidíte, že to říkám jako férově, jo, protože prostě s tím mám zkušenosti. A ano, mají neustále na tapetě Babiše a Okamuru. No, přitom já jsem nebyl nikdy souzený, znovu jsem říkal, že jsem nebyl nic, já žiju no, normální život. Na tom dobře, já už jsem byl no, odsouzený. No, já žiju normální život, nikdo nikdy ani neobvinil z žádného činu nic, já si žiju svůj život, jenom mám prostě své názory, který evidentně spoustě lidí vadí. Spoustu lidí vadí tomu to, že prostě SPD věří hodně občanů a já je nesklamu, já budu dál bojovat za občany a neustoupím prostě z našeho programu, já nemám ohebnou páteř, takže se připravme na to, že samozřejmě ať na té
řekl bych vlastně v konzervativní scéně, ty, co mají ambice a závidí, tak ty budou špinit a pomlouvat čím dál víc. To samý bude od Fialy vládní pětikoalice, ostatně opoziční strany jsou jenom dvě, je tam jenom SPD, ano, takže terčem bude opět Okamura Babiš, že jo, všeho, to je jako jasný. A tak to prostě bude, já to vydržím a prostě budeme úspěšní ve volbách a doufám, že budeme ve vládě a realizujeme program. Takže já na to mám jednou odpověď všem těmhle těm různým, co tady pořád jako z těch, co jste tady říkali nějaký ty jména, jako já jim chci zkázat, ztrácíte čas a energii, protože já se stejně neohnu před váma, jako já stejně neustoupím, takže jenom ztrácíte čas negativníma emocema. Je to marný, SPD jde dopředu a je nás přes 10 000 v SPD. Zaznamenali jsme teďka v posledních volbách, to byly komunální volby, jak víte, tak jsme se stali, co týče nárůstu mandátu, nejúspěšnější stranou ze všech. Ještě jednou děkuju našim voličům. Získali jsme skoro 500 mandátů zastupitelů, máme před sebou eurovolby, doufám, že uspějeme. Zrovna teďka, mimochodem, na to se moc těším, teď jsem komunikoval jak s Mattem Salvínem, tak s Marine Le Pen, s mými přáteli letitými z naší frakce, a teď v říjnu budou po celé republice velké billboardy, už chystáme totiž eurokampaň, kampaň na evropské volby, takže samozřejmě, že jsou to mý přátelé, tak se mi požádali, jestli můžeme být společně na billboardu s Marine Le Pen, s Mattem Salvínem, už to bylo tedy, musím říct, ano, několika lety. A dáváme tam přesně tam prostě už zahajujeme informační kampaň, ty billboardy jsou, že jsme proti téhleté, proti té migraci, proti diktátu EU a proti Green Dealu EU, jo, začneme už tomu informační kampaň, takže já mám plno práce s pozitivní kampaní, s pozitivními věcmi, kde chceme posouvat náš program, abychom byli co neúspěšnější právě proti těm stranám Fialovy koalice, ale i proti hnutí ANO, protože to je vlastně taky strana, teď je to paní Jourová, že z hnutí ANO, která prosazuje cenzuru, eurokomisařka, takže my jsme prostě jedinou vlasteneckou stranou a strašně se na to, já jsem plný energie už, a makám na tom, pracuji na tom, a to, že někdo prostě bude pomlouvat, to je pořád okolo. To bylo, oni ty Arabové na závěr našeho pořadu dnešního, oni ti Arabové, ti muslimové nebyli úplně jenom špatní. Jedno jejich přísloví říká, psi štěkají, ale karavana jde dál. A všichni ti, kteří takhle osočují, to jsou ti psi, kteří štěkají, ale ta karavana, tedy SPD, jde dál. My půjdeme určitě dál a jdeme prostě dopředu, abyste měli lepší životy prostě, jo. Je potřeba, Česká republika má potenciál na to, aby jsme skutečně byli jednou z nejvyspělejších zemí světa. Ale kdybychom se měli, jo, aspoň jako v Rakousku. No jasně, máme šikovní lidi, bohužel dosavadní vlády nechali rozkrást v podstatě všechno, co jsme měli. Aha. Dokonce často ani vodu už nemáme. Takže samozřejmě ty práce je tady hodně, no takže samozřejmě nějaký pomlouvači budou vždycky, ale to prostě bude vždycky. Jako vždycky to tak bude, tak od vzniku lidstva. Tak to byla poslední slova dnešního pořadu Tomio Okamuro. Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. Děkuju moc, přeju vám krásný večer a těším se zase příště. A já zase přeju vám, aby se vám ta kampaň do eurovoleb, aby se vám vydařila. Děkuju. Vlastně jste získali dva mandáty. Ano. Já doufám a věřím, že budete mít týkat více mandátů. No, posledně jsme měli vlastně necelý 10% ve volbách a těsně nám unikl třetí mandát europoslance. No. Tak ono, budu vám přát, abyste měli šťastnou ruku při výběru kandidátů, protože nepochybuji, že Ivan David jako jeden z mě jako nejúspěšnější europoslanec v historii České republiky, takže tam na té kandidáce bude a na ty ostatní se budeme těšit. Vážení přátelé, to byla poslední slova. Hezký a večer. Zítra od 19 hodin tady bude další docela zajímavý a významný host, a to mediální expert Petr Žantovský. Takže se budeme bavit o propojení politiky a médií. Takže to bude ale až zítra od 19 hodin. Ode mne je to taky dneska všechno. Já se s vámi louším a přeji vám dobrou noc.